Dobrý den, vážení přátelé, poskromně se nacházející tedy mezi sedadly tohoto prostoru naší auly. Takže bych vás chtěl přivítat, ale chtěl bych především přivítat naše hosty z Jihlavy, kteří přijeli k nám s prezentací připravovaného nebo zamýšleného úkolu pro studenty fakulty architektury, a to je problematika Jihlavského náměstí. Já bych poprosil o představení tady našich hostů z Jihlavy a pak už o režii, kterou tady si dovolím předat. Děkujeme. Dobrý den, já jsem Tereza Kavková a pracuji na Jihlavském magistrátu, kde řeším veřejné prostranství. A ta hlavní věc, kterou v tuhle chvíli řešíme, je revitalizace Jihlavského náměstí. A proto jsme dneska tady. Já vám teď představím všechny hosty, kteří dneska budou přednášet. Úvodní slovo nám řekne pan inženýr Výborný, náměstek primátora. A přednášet budou pan architekt Martin Laštovička, architektka Lenka Tomášová, která chutí, Jiří Neubert z Národního památkového ústavu a Petra Valentová z památkové péče z magistrátu města Jihlavy. A poprosila bych pana Výborného slovo. Takže já jsem samozřejmě velice potěšen, že vás mohu všechny pozdravit jménem města Jihlavy. Nepřipravil jsem si žádný projev, natož to nějakou přednášku, ale vzhledem k tomu, že Jihlavské náměstí je skutečně významným prvkem a je to při každých volbách frekventováno, protože všichni politici slibují, že odstraní prior, takový dřet na tom náměstí, ale už neřeknou to B, tak je štěstí, že se podařilo po posledních komunálních volbách dát dohromady skupinu architektů, kteří se do toho pustili a přesvědčili radu města, že zřídila pozici pro tedy architektku Kavkovou, ne pro ní, ale obecně ona vyhrála to výběrové řízení pro architekta městského prostoru veřejného se zaměřením na náměstí. Čili cítíme to jako velký problém, protože to náměstí je velikánské, jedno z největších v Evropě, dokonce si můžu říci. A nejedná se jenom opravdu o ten prior, který tam teďka je místo toho Grexlu, protože to je záležitost poměrně složitá z pohledu majetkových vztahů, odstranění a podobně, ale i o řešení dopravy, protože na Masarykově náměstí je v podstatě centrální dopravní uzel, tam se sjíždějí všechny linky, trolejbusů, autobusů. Je to shromaždiště, jsou tam nejrůznější oslavy, které tam přitáhnou tisíce lidí. Čili to náměstí žije, ale pořád máme dojem, že to není dobře děláno v současné době. Poslední velká přestavba, to vám ještě řekne pan architekt, proběhla nějakou předlažbou v 70. letech, v 60. letech. A od té doby se stále jenom o tom hovoří. Čili bychom rádi s náměstím něco udělali. A to něco znamená nápad. Proto jsme tady a nabízíme vám spoluúčast na těch nápadech, co se na tom náměstí dá udělat. Bude vypsána architektonická soutěž, a tomu bude předcházet řada dalších věcí, to tady budou ještě určitě o tom hovořit kolegové. Bude diskuze s veřejností a jsem rád, že pro tu soutěž neklademe nějaké velké limity. V podstatě řekněte si, co si myslíte, že by se mělo odehrát, čili je to jakási výzva. Nechceme to limitovat, soustřeďte se na ten prior, soustřeďte se na dopravu. Ne. Čili je to taková opravdu hozená rukavice. Co si myslíte, že by tam šlo na tomhle to udělat tak, aby to náměstí žilo, aby to nebyl nějaký střenulý architektonický výtvor, ale aby skutečně to přitahovalo lidi do centra města, aby tam chodili, mohli tam pobývat, kulturně žít a to náměstí vyplnilo tu roli tak, jak v minulosti vždycky plnilo a mělo plnit. To je asi tak na úvod a já jsem rád, že jste se aspoň na tento počtu sešli, protože mě to těší a budu rád, když ten zájem zbudím. Takže to je na úvod a já teďka předám slovo
asi podle dohody pan Archeku Laštovičkovi, je to tak? Nebude nějaká orientační osnova? Děkuji panu Výbornému. Úplně na začátek pan Laštovička představí historii Jihlavy, jak vlastně se Jihlava vyvíjela jako celé město. Potom se vezme slovo Lenka Tomášová a představí vám vlastně architektonicko-urbanistický vývoj centra města. Proč vlastně, jak se to náměstí formovalo, jaký jsou ty důležitý urbanistický vztahy na něm. Potom se vezme slovo Jiří Neubert a Petra Valentová, kteří budou mluvit o památkové péči a náměstí, o kreslu a prioru, o tom, jak vlastně se stalo, že se prior objevil na našem náměstí. A já potom na závěr budu mluvit o současné podobě náměstí, jak funguje na základě sociálně antropologického výzkumu, který teďka máme nově, a o tom, co vám vlastně nabízíme, jakou spolupráci, s čím sem přicházíme. A poprosím pana architekta Laštovičku. Děkuju. Tak já vás všichni zdravím. Já jsem moc rád, že jsem tady, protože jsem školu končil, bude to asi přesně 25 let. Ta aula tady vypadala úplně jinak. Byla jako orientovaná na délku. Jsem překvapen. Tak. A ta přednáška o historii Jihlavy je taková spíše motivační. Nejsem historik, jsem architekt, ale jsem rodák, jihlavák a velký patriot, takže budu to vyprávět tímto způsobem. Ta historie vůbec toho místa je velice důležitá, protože když známe historii místa, můžeme se s ním víc zžít a potom ty naše návrhy budou více pasovat. A právě to naše náměstí je v současnosti velmi architektonicky a urbanisticky problematické. Takže je potřeba se o tom všem hodně dozvědět. Takže začneme historii, jak to všechno vzniklo. A takže já bych poprosil, nebo nás to ovládat sám. Tím. Můžete sám. Jo. Já poprosím tady tu myší. Jo. Op, a jsme to nevěděli. První zmínka vůbec o řece Jihlavě je z roku 1226, takže dostáváme se na začátek 13. století. V tom roce 1226 napsal listinu papež Honoria III., který v té listině prostě zmiňuje řeku Jihlavu. Ta řeka je tam popsána jako Jegla, z toho je to slovanský název, z toho Jegla už se vyvinula ta Jihlava a má se za to, že jde o staročeský nebo slovanský název pro tu řeku. Je taková hypotéza, že v řece byly ostré kameny, jako jehla, a od toho se prostě ta řeka pojmenovala jako jehla, Jihlava, a z toho vznikl ten český název Jihlava. Potom, když kolonizovali vlastně tuto oblast Němci, tak ta jehla, ta Jihlava, jim připomněla jejich slovo eagle, což je ježek, a z toho je vlastně německý název Iglau. Jihlava, Iglau je německý Jihlava. Ale znamená to vlastně ježkov nebo ježek. A tyto dva názvy vlastně vedle sebe v té historii pořád jsou český a
ten německý. Jinak ta řeka byla zmíněna v té listině kvůli hranicím želivského kláštera, který právě byl založen ve 12. století v blízkosti toho hraničního hvozdu mezi Českým královstvím a Moravským markrabstvím. A ten vlastně to byla taková ta raná klášterní kolonizace, která spravovala jakoby konec českou část toho hraničního velice těžce propustného hvozdu. Ten pohraniční velmi těžko propustní hvozd byl široký až 80 kilometrů a vlastně vedly přes něj stezky velmi úzké a nebezpečné a jedna z těch stezek je známá pod jménem Haberská a je to podle vesnice nebo vsi Habry, která byla první vlastně už na té české straně, vlastně byl to konec toho hvozdu. Tady na těch, nejda, pardon, tak, Mě to bude chvíli trvat, než to pochopím. Kde mám mapu? Jo, jsem doma. Jo. Tak, to byl takový exkurs do těch obrázků. A tady jsou vlastně dvě mapky Českého a Moravského království, kde vidíme zalesněnost vlastně toho území. Tato mapa je 12. století a tato mapa je století 13. Zde vidíme vlastně čáru v pozici přibližně Znojmo, město Znojmo, Praha a tudy vedla ta Haberská stezka. Je vidět patrný rozdíl mezi 12. a 13. stoletím. Opravdu to 13. století, to bylo kolonizační století. Doslova se tomu říká i, že to 13. století je matka měst právě v tom Českém království. A na té Haberské stezce ležela právě na brodu přes řeku Jihlavu bez Jihlava, která se poprvé zmiňuje v roce 1233 a to v souvislosti s želivským klášterem, protože ona dřív, nebo patronát ke kostelíku v té vsi, Jihlavě patronát kostelíku svatého Jana Křtitele patřil německým rytířům a němečtí rytíři se stěhovali více na sever a předali tento patronát právě želivskému klášteru premonstrátskému. Zde je popisována ta stará Jihlava právě s tím kostelíkem svatého Jana Křtitele a byla to ves trhová osada už s mýtem. Zde byl asi brod přes řeku Jihlavu a byl tomu patronátnímu kostelu podléhalo více vsí.
které jsou, jejich názvy jsou tam uvedeny v té listině, ale těžko se v současnosti dají podle těch jmen starých najít. Jenom rok po této první zmínce, v roce 1234, král, český král Václav, věnuje tuto ves, starou Jihlavu, s tím kostelíkem a s těmi dalšími od, nebo s tím, s tou další aglomerací, která náležela k tomu kostelíku, věnuje jí své vlastně nadaci své matky Konstancie, která založila Tišnovský klášter. Ten Tišnovský klášter, to byl klášter cisterciáče, je tady nedaleko Brna, a byl založen právě okolo toho roku 1230 a král Václav první věnoval cisterciáckému klášteru právě ves Jihlava z okolí. Je zajímavé, že asi za 6 let Václav I. tyto vsi Jihlavu s okolím zase bere pod svá křídla královská. Zpět, což je s podívem, když věnuje vlastně nadaci své matky královny, vsi taky po 6 letech bere zase zpátky a dává za ty vsi, nebo za ty majetky dává jiné obce. A to je docela podstatná věc, protože to by král český nedělal, tuto zvláštní věc, a má se za to, že právě v té době, mezi rokem 1234 a 1240, se nachází právě v okolí Jihlava, okolo staré Jihlavy, se nachází Stříbro. A král má velký zájem na tom, aby tento nález, tento objev byl využit a investuje do toho plnou svou sílu a českého království a zve do těchto míst veškerý horní lid, hlavně v sousedních krajinách, vlastně horníky, kopy, aby vlastně měl odborníky pro těžbu stříbra v této oblasti. Máme za to, že v té době je velice složitá ještě situace. Ta mapka vypadá trošku, je to něco mezi tím, a tady vlastně tu východní hranici v té době ohrožují Mongolové. Tady je ta velká invaze Mongolů do Evropy, takže jsou král má velké starosti a právě proto potřebuje mít zdroje pro obranu království, potřebuje zdroje pro hospodářský rozvoj svého království a takže ještě větší intenzitou vlastně se snaží o rozvoj této nové sídliští aglomerace. Zde se dostáváme už, vlastně máme tady takovou širší mapku Jihlavy a je to teda mapka Jihlavy z poloviny 19. století. Ale pro naši orientaci je velice důležitá, protože na ní jsou naznačená vlastně ložiska stříbra, nebo přesněji starohorské, tady je starohorský couk, tady je další oblast těžby stříbra a vidíme, nebo dokážeme si představit,
zde je kostelík svatého Jana Křtitele, zde se nacházela ta jihlava, tady vidíme řeku Jihlavu a do ní se vlívá Jihlávka a potom Koželužský potok. A právě na vrchu mezi těmito říčkami a řekami vzniká nová Jihlava, nové kolonizační město. A těžební střediska jsou v okolí a ten rozvoj je velice rychlý a velice dramatický. V roce 1249 vypukne válka v království mezi otcem Václavem I., králem českým, a synem Přemyslem Otakarem II. Ta válka dopadne velice špatně pro syna Přemysla Otakara II., který je poražen a prostě musí se spokojit s tím, že jeho nástupnictví bude až po králi, po jeho otci, králi. A právě to je spojeno také s tím, že zde při této válce pomáhají nebo jsou využiti jihlavští horníci pro různé podkopy právě pod Pražským hradem, kde pomohli králi Václavu I. vlastně dobít Pražský hrad a vyhrát tuto vlastně válku mezi otcem a synem. Za toto vlastně za tuto pomoc Václav I., král český, dává jihlavským horníkům horní právo. To horní právo je napsáno latinsky a je to jeden z nejvýznamnějších dokumentů tehdejšího hornictví, protože je to po římském horním právu vlastně první horní právo v té oblasti středoevropské. A o tom, jak se později dozvíme, toto horní právo využívají jak německá horní města, tak rakouská horní města, ale i uherská horní města. Stává se to opravdu předlohou pro chování horníků nebo kovkochů vlastně v tom důlním revíru. Existuje taky první zmínka o Jihlavě a o těžbě vlastně z kronikář z alsaského Kolmaru vlastně uvádí ve své kronice, že mnoho horníků té oblasti, to znamená na hranicích Francie a Německa, putuje do Českého království a snaží se vydobít stříbrnou rudu pro českého krále. Tady vidíme nějaké těžební stroje, ono taky to hornictví vlastně v té době těžilo se v Českém království většinou povrchově, ale horníci, co přišli z sousedních zemí, z německých zemí, už využívali takzvanou hlubinnou těžbu, která byla daleko účinnější. To znamená, zakládali šachty a štoly. Té těžbě se říkalo těžba moci. A díky této těžbě taky se velice to středisko nebo ta nová Jihlava rozvíjela. Stříbrná horečka, která propukla právě okolo Brodu přes řeku Jihlavu, byla tak velká, já nevím, jak by se to dalo přirovnat, ale tehdy možná znáte zlatou horečku na Klondajku v 19. století, dá se to přirovnat k té zlaté horečce. Bylo to obrovské množství
horníků, řemeslníků, prostě lidu prostého, který vypomáhal právě těmto horníkům a mincmistrům. Prostě to hornictví na sebe navázalo ohromné množství lidí. Vznik toho města Horního Jihlavského vlastně byl na Zelené Luce, což je velká rarita mezi českými středověkými městy, takže Jihlava už má svůj stavební plán středověký a všechno, to znamená to velké náměstí, domy a hlavně sakrální stavby, jsou mají své místo a jsou navrženy podle plánu. Vznikají naraz tři kostely, což je taky tři velké kostely, vznikají naraz. Je to farní kostel svatého Jakuba, který je tady na levé straně, a potom vlastně dva klášterní kostely, dominikánský svatého Očiny svatého kříže a minoritský Matky Boží. Ten oba dva ty kostely, nebo všechny tři kostely jsou nějakým způsobem zajímavě uvědomí. Pak geneze těch jihlavských kostelů je velice zvláštní a vykazuje takové tajemství, jak, jo, ale my prostě víme jenom určité náznaky, jak a z kterých jakoby vlivů se ty kostely vyvíjely. Velice zajímavý je kostel, tedy po pravé ruce, to znamená ten kostel Matky Boží. Je to bazilika, která vychází, gotická bazilika, která vychází vlastně z bazilikálního románského trojlodí a je ovlivněná cisterciáckou burgundskou gotikou. Je to gotika tradiční, která vychází z románského umění. Cisterciáci jsou reformovaní benediktíni a oni zjednodušili románské umění burgundské tak, že přišli ke gotice. Zúžili zdi románské, našli ty síly tektonické tak, že vlastně došli zjednodušení těch staveb ke gotice. Ale časem to zjednodušení vešlo do tradičních forem a právě mendikanti, minorité to využili v této stavbě. Další dva kostely se vyvíjely, ale úplně opačně. Hlavně dominikáni ovlivnili stavbu kostela svatého Jakuba, premonstrátského farního kostela, a to tak, že dominikáni si přivedli huť z severní Francie nebo z Německa, která byla ovlivněná gotikou klasickou severofrancouzskou. A tyto kostely byly vlastně form sínových trojlodí. Nebyla to cesta, jako bazilika, cesta k tomu nejdůležitější místo, ale byly to už síně a více smyslově vlastně vyjadřovaly ty pocity v tom interiéru. Takže to byly a ty sídové trojlodí, hlavně u toho kostela z povýšení svatého kříže, jsou tak výjimečné, že to je prostě skoro čtvercové síňové trojlodí, které se stavilo až o 100 let později za doby Karla IV. Pokračujeme dál. Pořád jsme jakoby na konci toho 13. století, ale Jihlava za vlády Václava II., kdy ztrácí trošku jakoby na síle, protože je objeveno stříbro v Kutné Hoře, kde ty naleziště jsou daleko větší. Jihlava má jakoby ty rudné žíly už tehdy dosti vyčerpané, ale Jihlava má soudní tribunál horního práva,
a využívá nebo získává peníze právě z těchto aktivit. Takže neupadá, ale nestává, už není druhým městem. Druhým městem jakoby v Českém království, ale je to významné středisko, významné moravské královské město. Kláštery a farnost je zkvétají, nějakým způsobem se podílejí na rozvoji toho středověkého města. Ten klášter minorický má poslání spíše usmířovat ty bohaté, ty bohatlíky na tom střípe, s těmi chudáky. Je tam takový jakoby prvek solidarity. V tom městě dominikáni jsou spíše takový intelektuálové, opravdu nositelé myšlenek v tom středověkém městě a nápadů, ideí, a premonstráti se potom starají o ten slavnostní charakter nebo o tu oslavu, tu vznešenost toho středověkého města. A znaky tady můžeme vidět jako na obrázcích. Vlastně objevují se během 14. století významné památky sochařské v Jihlavě, a to je Přemyslovský kříž nahoře. Je to výrazná jedinečná památka poloviny 14. století. V takovém brutálním, opravdu drsném stylu. A potom ke konci 14. století vzniká v Jihlavě v období krásného slohu vlastně jihlavská pěta a svatá Kateřina, které se říká nejkrásnější jihlavanka. Tady je takový barevný list, barevné století. To je století vlastně od poloviny 14. století do poloviny 15. století, kdy naším zemím vládnou Lucemburkové, Jan Lucemburský, Karel IV. A Zikmund, Václav IV. A Zikmund Lucemburský. Toto barevné století, jak já říkám, tak se vyznačuje tím, že v Jihlavě je díky tomu soudu horního práva hodně vzdělaných právníků, kteří ovlivňují celé České království. Je znám například právník Václav z Jihlavy, velice schopný, dále Jan z Gelhausenu a mnozí další. Tady právě vidíme obrázky z Gelhausenova kodexu. Je to 12 cyklí. Je to 12 konšelů, 12 radních, kteří přísahají vlastně věrnost Kristu. A zde potom vidíme jezdeckou sochu Jana Lucemburského, právě z toho kodexu, který je uložen v Jihlavském okresním archivu. Tady je Karel IV. Sedí na trůně. A zde je Karel IV. Už jako římský císař a český král. Potom zde máme portrét syna Karla IV. Zikmunda, který se velice zasloužil o Jihlavu, o královské město, ale předtím ještě zde vidíme pohled na středověkou Jihlavu. Je to freska v kostele, presbytáři kostela
Matky Boží, biblického kostela. A je to znázorněno poprvé město, jak asi vypadalo, se všemi kostely, které jsme jmenovali, a velkým obdélným náměstím. A je zde zobrazen přepad města Jihlavy v roce 1402, kdy Zikmund z Rokštejna spolu s okolními šlechtici přepadl Jihlavu, ale tento přepad nebyl úspěšný, Jihlava byla zachráněna a na počest této záchrany jihlavští 150 let každý rok oslavovali svátek, takzvaný kapří svátek nebo kapří den. Na tomto náměstí potom Jihlava se přidala v husitské době na katolickou stranu. Husitská doba jí úspěšně minula. Město si zachovalo svoje bohatství, nebylo nikdy husity dobyto. A proto také se zasloužil, nebo rozhodl Zikmund lucemburský, ještě ne král český, nebo o to usiloval, uspořádat vlastně tečku, v Jihlavě tečku za husitskými válkami, takzvané basilejská kompaktáta, jako 1436, bylo to smíření mezi ultrakristy a katolíky. Velice významný den pro Jihlavu. Je vlastně nastává ještě doba Jiřího Spoděbra, bohužel to je tehná doba pro Jihlavu, protože se přidala k Matyáši Korvínovi, uherskému králi, který usiloval o českou korunu, byl poražen a s ním byla poražena i Jihlava. Ta doba 15. století byla velmi, ten konec 15. století pro Jihlavu byl velmi jakoby nemoc dobrý. Jihlava také ztratila doly se stříbrem, ztratilo se stříbro a hledala nějakou náhradu hospodářskou, aby doplnila vlastně tu hospodářskou činnost nebo to bohatství, které měla před při dolování stříbra. A našla vlastně takové zlaté dno v soukenství. To 16. století se vyznačuje takovým velkým před bělohorským stoletím pro Jihlavu, hlavně z toho hlediska soukenického. Soukenství se velice rozšířilo. Ve městě bylo spousta soukenických dílen a sukno se vyváželo do celé Evropy, včetně nového, tedy objeveného světa. Tímto bohatstvím nebo tímto vyděláváním Jihlava získala velké bohatství a vlastně obnovuje se úplně celé v takovém novém renesančním duchu. Staví se patricijské renesanční domy s krytým dvorem, Mauthausem, a Jihlava je plně obnovena. Tady vidíme renesanční bránu Matky Boží, jedinou zachovanou bránu Jihlavy. V té době také vládne českému království habsburský rod, který nastoupil na trůn 1526. Toto nastoupení na trůn máme zpodobněno právě v tom památníku Královské přísahy, který je velice kvalitní vůbec v českých zemích a moravských. Je to vlastně na hranici Čech a Moravy byl král
král Ferdinand I. Habsburský zde sliboval věrnost českým stavům a moravským stavům. Na počest toho zde je památník královské přísahy. Po rozkvětu v 16. soukynickém rozkvětu v 16. století se Jihlavy dotkla i náboženský problém a to, že se stala vlastně během 50 let se stala to 16. století protestantskou a plně se podílela na revoltě proti Habsburkům katolické lize a byla poražena v 1620 v bitvě na Bílé hoře. To se podepsalo taky na rozkvětu města v tom 17. století a dovršilo se to právě obsazením Jihlavy Švédy. Jihlavu obsadil generál Esenling, švédský generál, který chtěl nejdříve Jihlavu dobývat, ale jeden z jihlavských obránců nechal otevřenou bránu a Švédové se úplně zdarma dostali na to centrální náměstí a dobili Jihlavu bez jediného výstřelu. Jihlavané byli rádi, že je obsadili protestantští vojáci, protože sami byli protestanté, ale doplatili na to, protože už nešlo o nějaké náboženské nadšence, ale byli to vojáci, profesionálové, kteří chtěli Jihlavu ubránit za každých okolností. Opevnili Jihlavu a když bylo švédské vojsko poraženo u Brna tady, tak Jihlava byla stále držena Švédy. Proto se císařští rozhodli a slavný obránce Brna Radvik de Suš, Francouz, dobýval Jihlavu spolu s císařskými. Roky obléhal, nakonec se mu podařilo prorazit to města, ale vzhledem ještě k budoucím velkým ztrátám se domluvil se švédskou posádkou a Švédy po domluvě propustil z města. Jihlava strašně utrpěla, zbylo tam opravdu z mnoha tisícového města, zbylo jen pár rodin, město bylo úplně rozbito a tato porážka, ten 30-leté válce, město doslova srazila na kolena. Město tehdy bylo tak přibližně stejně velké, jak město Brno. Od té doby se prostě velice zpozdilo a špatně rozvíjelo. Po 30-leté válce přišlo období barokního rozkvětu, a to 17. a 18. století. A v Jihlavě byla postavena jezuitská kolej a kostel svatého Ignáce z Loyoly. V barokním jezuitském stylu byl jazzu. Je to tady, jako je vidět, tak ten kostel na obrázcích, ty barokní další barokní stavby, barokní přestavby. A jezuitská kolej vlastně v Jihlavě, jezuité v té době, v 17. 18. století, se velice zasloužili i o rozkvět nejen Jihlavy, ale vzdělanosti. Jejich škola byla vyhlášená a z jejich školy vznikali misionáři, kteří byli posláni, nebo studovali tuto školu misionáři, kteří byli posláni hlavně španělským králem do celého světa.
My máme několik mučedníků jihlavských, kteří zemřeli například na Mariánských ostrovech v Pacifiku, Augustín Strombach, rodák z ulice Matky Boží, a další mučedníci, kteří zemřeli v Novém světě, v Mexiku a jinde. Barokní doba skončila v 18. století, ještě to baroko vlastně šlo do takového klasicistního stylu. Hodně staveb bylo právě v klasicistním stylu upraveno a ten klasicismus potom přešel už do nového století, do začátku 19. století, kdy pomalu přichází ke slovu průmyslová revoluce a všechno, co obnášela, to znamená rozbíjení hradeb, uvolnění hradeb, bran a rozšiřování města, a v Jihlavě je taková záležitost velice zajímavá, že z údolí pod vlastně východní částí Jihlavy byl vytvořen krásný lesopark na začátku 19. století, malý Hajlost, který se později rozšířil o velký Hajlost. Tady máte fotky přibližně z poloviny nebo konce 19. století, pohlednice nebo z přelomu 19. a 20. století, jak ten lesopark vypadá, a jsou to opravdu v současnosti takové zelené plíce Jihlavy uprostřed města. Jihlava vlastně v tom 19. a potom na začátku 20. století si zachovala stále charakter toho středověkého města. Si zachovala. Tam ta Jihlava vlastně nějakým způsobem neutrpěla velkým průmyslovým rozvojem nebo bourání hradeb, ale zachovala si ten půdorys toho středověkého města z toho 13. století. Včetně prostě všech prvků na tom velkém, obrovském náměstí i staveb. Bohužel k destrukci Jihlavy došlo až po druhé světové válce v 50. a 60. letech, kdy byl zničen Krecel, úplně zbourán a nahrazen vlastně obchodním domem Prior. A byly vybourány další části středověkého města, celé bloky, a je to prostě nenávratný zásah do historického města. Bylo to asi způsobeno tím, že po odchodu německého obyvatelstva z Jihlavy nebyl takový vztah k městu a s památkami se zacházelo dost nešetrně. A další vývoj vám, vůbec vývoj urbanistický, architektonický, vám přednese v další přednášce Lenka. Na ten architektonicko-urbanistický vývoj města, který samozřejmě souvisí s historií, takže se budu trochu navazovat na to, co teď vám přednášel Martin, a začneme do toho. A samozřejmě některé věci
prolínají, takže já se vždycky budu snažit mluvit o tom, co ještě nebylo zmíněno, abych se neopakovala. Stará Jihlava, malá osada v dost nepřívětivé krajině Českomoravské vrchoviny, která nic nenasvědčovalo tomu, že by tam někdy vzniklo takové centrum, jaké tam vlastně vzniklo. Byly to prostě pralesní celky a díky tedy té Haberské stezce a řece Jihlavě a Brodu, tak tam vzniká tahle ta osada. Po objevení stříbrných rud tedy vzniká všechno víte nové město, které bylo velice cíleným krokem krále, strategickým, kdy to město se zakládá na místě, tohle je mapa Jihlavy z roku 18. století, ale je na ní dobře vidět vlastně topografie, která byla zásadní pro ten vznik. Nové město vzniká na terénní vyvýšenině. Vlastně tady je Stará Jihlava a tady je to nové město. Koželuští potok, Jihlávka a řeka Jihlava, tři údolí chráněno vlastně ze tří stran. Takže je jasné, že strategicky se stavila pevnost, něco, co bude nedobytné. Bylo to i místo, kde vlastně se je to město, které vzniká na hranice dvou zemí Čech a Moravy. Takže i proto mělo pro krále bylo další vlastně význam. Takže je vidět, že to město vlastně vzniká s nějakou takovou vizí širší, delší perspektivy a širší funkcí a vztahu. Ten půdorys vlastně města byl vytyčen v letech 1240 až 1245, takže obrovský, rapidní, vlastně rychlý růst toho města, nejdříve se vlastně vyplnilo nebo postavilo náměstí, ale ten plán tam byl prostě od začátku až do 19. století opravdu zůstal nezměněn. To město bylo opravdu rozsáhlé, jako nemělo v té době vlastně obdoby, i to náměstí 3,6 hektarů. To není jednoduchý. Podélné vlastně obdélníkové náměstí, které asi mělo nějaký, vlastně ta cesta haberská vedla z jihu na sever, že? Nebo jako na severo západ, ale ten směr té cesty byl tenhle, takže možná i proto to náměstí vlastně má ten obdélníkový tvar, jakoby je to ten tvar toho té cesty, kterou vlastně se kudy se vlastně cestovalo. A ten půdorys vlastně ortogonální, určitě ten cíl byl pravidelnost v tom půdoryse a byl deformován tou topografií. Ten středověký model Jihlavy, ty zásadní stavby církevní, které jsou rozložené na okrajích toho města, vlastně až po hrade, dá se říct, toho města, jsou důkazem toho, že od začátku bylo jasné, jak to město bude vypadat, že byl jasně daný plán s tím ohraničením toho středověkého města, že to město nevznikalo jako náměstí a pak nějakým dalším rozvojem, ale opravdu od začátku bylo jasné, že takhle to bude. Prvně se vyplňovalo tedy ty domy na náměstí a ty ostatní ulice samozřejmě přicházely posléze. Do města ve městě na těch hradbách bylo pět bran, Jižní Vrtnická, Matky Boží a tady na severu byly dvě brány, Špitálská a Křížová. Tady na západ byla Brněnská. Je zvláštní, nebo samozřejmě samotné, nebo dává smysl, že na severu ty brány byly dvě a že vlastně ta komunikace s tím severem a s tím severním předměstím s tou starou osadou Jihlava byla asi stále významná a proto ty dvě hned vedle sebe vlastně severní brány. Dovolila bych si srovnat některá jiná města, která vznikla v českých zemích vlastně v té samé době. České Budějovice, které
určitě také jako plánovitě jasně definované město s čtvercovým náměstím, které si myslím, že díky tomu, že je vlastně na placce, až ta topografie tam nic nedeformuje, tak vypadá tak, jak vypadá. Český Krumlov, který byl tou topografií, ta morfologie vlastně, na té morfologii se ta topografie odrazila, ale přesto je vidět, že tam byl určitý cíl vlastně toho ortogonálního budorysu. A Jihlava je vlastně něco mezi v tom, jak ta vlastně topografie deformuje tu morfologii toho sídla. A zajímavá je i Kutná Hora, která právě vzniká vlastně jakoby hned po Jihlavě, ale vzniká velmi jako neorganizovaně, spíš organicky v souvislosti na tom, kde se těžilo. Nebylo to nikdy jako založeno, tak postavíme nové město Kutnou Horu. Byl to takový organičtější vývoj. No a zmíním se také o ten jihlavském stavebním řádu, který byl pravděpodobně nejstarší dochovaná listina toho druhu v českých zemích. Vydává jej Přemysl o Otokar II. V roce 1270. A měl asi dva hlavní cíle. Dosažení pravidelného rytmizace určních front a vlastně nenarušení toho původního velkorysého urbanistického plánu. Měl i takovou zpětnou jakoby funkci, že domy, které byly třeba postaveny a byly na škodu nebo v neprospěch zmíněného města, mohly být zbourány. To dávalo hlavnou právo tohle to udělat. Domy v tom 13. století byly kamenné, jednopatrové. Ta zástavba se sjednocovala loubím. Už vlastně v tom 13. století opravdu bylo souvislé loubí kolem náměstí. Tohle jsou takové poslední zbytky, jak těch gotických prvků nebo prvků z 13. století. Jediný dům, jediný vlastně gotický dům s loubím, který dnes stojí na náměstí, samozřejmě to bylo odkryto až později. A tyto gotické oblouky, z čehož tyto dva jsou kopií, byly originální. V 14. století se samozřejmě město dále rozvíjí, domy se zvyšují, zaniká už vlastně to podloubí tou dobou. A takové dvě asi nejdůležitější věci, které se dějí tou dobou, v té polovině 14. století, tak vzniká na náměstí blok domů, kterému tedy dnes říkáme kresl. Tehdy se mu říkalo medio, jakoby latinsky, tedy jedné z prvních názvů medio circuli, čili uprostřed náměstí. Circulum byl vlastně, tak se nazývalo jihlavské náměstí úplně z počátku, ring, když nebylo kulatý. No a také vlastně město získává radnici na východní straně náměstí a v té vlastně dodnes sídlí jihlavský magistrát, takže to je známá stavba. V 16. století, když jsme o něm mluvili, domy, toto jsou taky zbytky vlastně, jak asi domy v 16. století z exteriéru vypadaly, byla tam bohatá fresková výzdoba, už grafitová nebo jaká figurální malby. Domy měly renesanční štíty a potom také v podzemí těch domů vznikají třípatrové sklepy, které byly používány pro uskladnění. Zajímavé jsou nárožní arkýře, které už vlastně v té renesanci vznikají, měly určitě svůj funkční smysl jako pro vlastně rozšíření toho prostoru toho domu, ale rozhodně i architektonicko-urbanistický. Vždy se objevují na nárožích významných ulic pro zúraznění té ulice a toho směru, vlastně, kterým jde. Jihlavský krytý dvůr, něco, co možná jedna taková teorie, proč vzniká, je, že se možná v těch prostorách velkých rozlehlých krytých ukazovalo to sukno, které se v Jihlavě vyrábělo a prodávalo, není samozřejmě dochováno, ale je to určitě vlastně taková
ta renesance, kterou si ty bohatí kupci přiváželi přiváželi ty dále, kde ji viděli a snažili se ji vlastně domluvit i do Jihlavy, že je to vlastně takový renesanční nádvoří pod střechou možná. Další pohled na krytý dvůr. O okupaci švédské jsme také už slyšeli. Co bylo důležité je, že jedna která ta ničivost, že opravdu zůstalo v Jihlavě asi 1000 obyvatel a zůstalo 212 pustých domů a 189 osídlených, takže víc pustých domů než osídlených. Že při té okupaci se zničily vlastně veškerá předměstí, zvětšilo se opevnění, vznikají ty bastiony, vzniká i vlastně rybník toho Koželského potoka, ten se tvojí údolí se zaplavilo vodou. A také, co je důležité, že dochází k propojení těch sklepů renesančních. Švédové to byli, kteří propojili ty sklepy a vlastně vznikl labirint pod celým městem. Číny Jihlava slavná strašně katakomby a tady na té mapě ty zelené čárky, tak to je právě, to jsou ty chodby, které jsou vlastně pod zemí, které jsou tam několik úrovní těch sklepů, ale ty propojené jsou ty zelené. Náměstí se, jak už bylo zmíněno, proměňuje vlastně v té barokní době s příchodem jezuitů, ta jezuitská kolej, která vzniká v severní části náměstí, tak na tu vlastně bylo zabráno 23 měšťanských domů na stavbu, takže to byl významný vlastně proměna města. Další důležitý prvky urbanistický, které se na Jihlavském náměstí objevily, byly kašny, barokní a morový sloup, který byl postaven jako upomínka nebo poděkování za to, že se mor vyhnul Jihlavě na konci 17. století. To jsou horní a dolní kašna. Ty kašny byly na Jihlavském náměstí už předtím, ale až ty barokní kašny byly posazeny do velmi cílených lokalit, které později vysvětlím. To umístění těch kašen je důležité. A i samozřejmě ten morový sloup, to je jedna z nejstarších fotek, která ukazuje ten morový sloup bez stromu, takže vidíme, jak vlastně opravdu na tom náměstí seděl. Barokní přestavby domů samozřejmě, jihlavské domy a možná je to stejný v jiných městech, jsou spletence různých stylů a dům, který je zvenčí barokní, je velmi žbotický a samozřejmě to určitě víte, je to prostě tak, jak se v Čechách vyvíjela architektura postupným přidáváním a nalepováním a ne nějakýma zásadníma obrovskýma přestavbama, což je dobře určitě. V 19. století se tedy ještě jednou bourají se takhle. Posun na tento století dochází bourání těch bastionů, to je to první, ty se bourají, to barokní opevnění. A vlastně dochází k tomu, že se propojují ty předměstí s tím městem, takže vznikají tady tyhle ty ulice, které vlastně mají to zvláštní zakřivení, který ale právě souvisí s tím tvarem toho bastionu, takže vlastně na půdorysu těch bastionů vznikají tyhle ty ulice. Byl to docela živelný, ne příliš organizovaný v jiných městech, třeba v tom opevnění, jako například Brně, nějaký zelený pás kolem města. V Jihlavě se tohle nestalo, bylo to takhle neorganizované a zároveň se jakoby vlastně tyhle ty starý středověký hrady se boří až v 19. století, že je tam určitý období, kdy ty hrady tam stále jsou, starý středověký hrady. A o tom už jsme mluvili, o tom bourání těch hradeb, kterému dochází v tom 19. století. Takže tohle to jsou pohledy na některé hlavní právě předměstí. Toto je právě to západní Mariánské náměstí. Toto je ulice Havlíčkova, která pak ale byla zdemolována ve 20. století z
skoro kompletně. Tady zůstal jeden jediný dům, tam pak bude fotkat, jak vypadá dnes. Byla to ta ulice Severní, ta důležitá. Ulice Dvořákova, další z těch severnějších ulic. A tohle je třeba ten jih, zase vidíme tady Brtnická, ta byla ta ulice na Znojmu, kde vidíme to zahnutí té ulice. Lesopark, zase jiné fotky máte možnost vidět. Zajímavé na tom lesoparku je, že ve 20. století, potom druhé polovině, část toho lesoparku byla, do ní byla zasazená zlo, takže naše slavná jihlavská zlo je vlastně v tomhle tom údolí toho hajlovského hajlosu, v tom údolíčku. V 19. století se přestavovaly domy, většina domů vlastně těch je dnes v Jihlavě, bych řekla, klasicistní, i se vlastně ztrácí v té době ty kryté dvory, které už nebyly považované vlastně jako za moderní, takže se jakoby, i ty vnitřky se dost často přestavovaly. A také se mění střešní krajina. Do té doby vlastně byly střechy, hřebeny střech, byly kolmé na ulici a na tu uliční čáru. A z protipožárních důvodů vlastně v tom 19. století se ty střechy obracejí právě jakoby rovnoběžně. Důležitá událost v tom 19. století jihlavská tramvaj, nádraží Jihlava byla propojena se světem Praha Vídeň a vzniká hlavní vlakové nádraží, které je právě potom spojeno s tím s náměstím. Takže na náměstí byla tramvaj, tady měla konečnou, tady konečná vlastně tramvaj na náměstí a pak vedla severně vlastně tohoto ulicí Komenského zase divadlo a Havlíčkovou dál na sever k tomu nádraží. Dále bylo vystavěno městské nádraží, které bylo blíž městu a vedlo k tomu, že se probouraly vlastně hradby v jiné ulici, také severní ulici Palackého, a byla vystavena tahleta třída legionářů, která spojovala to město s tím městským nádražím. Bylo to vlastně taková secesní jakoby, ulice, secesní. Důležitý je si teda ještě jednou uvědomit vlastně ty národnostní problematiku v Jihlavě. Jihlava byla od počátku německá, byly to němečtí vlastně kolonizátoři, kteří přicházejí do Jihlavy. A proto je tohle mapa německým a českým mluvících obyvatel v Čechách, na Československu. Jihlava je opravdu ostrovem v té zemi, to jsou to vlastně Sudety. Na počátku 19. století měla 10% českého obyvatelstva a v roce 1930 teda se to překulilo přes těch 50%, ale přesto po válce těch 50% najednou zmizelo z města, když byli vlastně Němci vyhnáni, takže potřeba si uvědomit, jaký to mělo dopad na kulturní, na to město. To už potom musím velmi opakovat. První polovina 20. století, nejvýznamnější změna, která se odehrála na náměstí, byla vlastně zase na severní části náměstí, kde byly postaveny dvě nové budovy, budova pošty a spořitelny, které měřítkově hodně jakoby byly v měřítku okolních staveb hodně naddimenzované, děkuju. A ve srovnání třeba s radnicí bych řekla, že to byla jakoby chyba v hierarchii toho města, protože najednou byly větší a vypadaly významněji než jihlavská radnice. A jinak je tady vidět ta trať. To je tramvaj, k tomu se dostanu. V druhé polovině 20. století jenom vizuálně ty destrukce, které proběhly, o kterých mluvil Martin, tak je právě vybourání těch dvou vlastně bloků,
bylo to vlastně židovské město, se říkalo, že tam to bylo takový židovský ghetto, který mělo takový ty charakteristiky jakoby židovských měst ghettoidní, ale došlo k tomu vlastně až po válce, k tomu vybourání. Nikdy to nebylo ničím nahrazeno, vznikla tam akorát nějaký přístavby různý ošklivý a taková novostavba. Protáhla se vlastně ulice Palackého tady tímhletím průjezdem a dnes to prostě vypadá takhle, tam prostě parkoviště a otevřený vnitroblok. Prior a zásadní jsou i rampy do podzemí, které přetěly vlastně to náměstí a oddělily ten prostor náměstí od okolních domů. Toto je ta ulice Havlíčkova, o který jsem mluvila, teda, kde vlastně došlo k té demolici. A to dnes vlastně se nepodařilo tu ulici nějak obnovit jako ulici urbanisticky. A už jen pár pan analýz nakonec, které jsem vždycky jako student vypracovávala. Ty důležité jako části té abecedy urbanistické nebo abecedy města, z čeho se vlastně město skládá, jsou veřejné stavby, sakrální stavby a stavby soukromé, které vyplňují vlastně tu strukturu. Takže to je jenom důležité si uvědomit, kde jsou ty veřejné stavby, ještě jednou na to je radnice, různé školy, potom právě v 19. století vznikají na okrajích, hned vlastně za hradbami spoustu vlastně edukativních institucí, sakrální stavby a ty soukromé. A důležité je vlastně to měřítko těch staveb a hierarchie, takže ta sakrální stavba vlastně je ta dominantní, nejvyšší. Pak vlastně ta jihlavská radnice by měla také vypovídat o tom, že je radnice a ne prostě měšťanský dům té hierarchii. Pak jsou důležité osy ve městě, jako je osa mezi radnicí, Kašnou, takže připomínám tu důležitou lokaci té Kašny, a bránou Matky Boží, toho ten pohled právě z brány, přímo vlastně na ose s věžičkou na jihlavské radnici a pak i vlastně lokace té druhé dolní Kašny, která je zase na ose s věží kam svatého Jakuba z Harní ulicí. A pak další a možná nejzásadnější je ta severojižní osa, což je vlastně Kašna a Morový sloup. A na všech starých fotografiích je tahle ta osa cítit, že tam se vždycky něco děje. Trhy, komunikace, všechno se děje kolem téhleté osy. Jenom srovnání dopravního řešení kolem roku 1900 a vlastně dnes. Takže právě tady vedla cesta, tady se, tohle byl ten směr, jak říkám, ten směr té haverské stezky, to furt se vlastně v tom urbanismu prokresluje. Tudy vedla tramvaj a pak teda došlo k té změně, kdy se ta doprava odklonila jiným způsobem a z toho jižního části náměstí se vlastně stává parkoviště. No a tohle je už jenom poslední zamyšlení. K zamyšlení nad tím, já jsem si dovolila takový kacířský srovnání dvou stavek jihlavského prioru a baziliky ve Vicenza od Andrea Palladia, které si myslím, že mají něco společného v tom, že jsou obě takové jako mimozemské k tomu místu, jako by přišli najednou v té době středověký, jako by přišli od někud jinud, ale zároveň samozřejmě o téhle se není pochyb, že je krásná a že patří do toho místa dnes a že tam zapadá i přesto, že jsem se zamýšlela nad tím, jak bychom třeba hodnotili intervenci nové architektury nějaké historické zástavbě. Jestli by měla dodržovat středověkou parcelaci, jestli by měla
dodržovat výšku okolní zástavby, jestli by měla dodržovat nějakou střešní krajinu, architektonické tvarosloví nebo jazyk architektury, materiály, ze kterých je postavena, a detail. Ani, jak bych řekla, že ani v jedné z těch věcí, z těch jako bodů, tahle ta stavba jakoby nedodržuje. Ale přesto je krásná a já si jenom tu kladu tu otázku, nebo vám kladu tu otázku. V čem je ten rozdíl, co dělá tu baziliku krásnou a ten prior takový, jaký je. A samozřejmě, že by tam mohla být třeba významnější stavba té doby, jako je třeba přístavba Národního divadla Skleněné peklo, ale myslím si, že ten výsledek by byl asi možná stejný jako ve finále, no. Tak to je takový zamišlení pro vás do budoucna. Děkuji vám za pozornost a těším se na vaši návštěvu. Tím počtu těch slajdů si asi netroufám pracovat s tou věcičkou. Kdyby se taky mohlo stát, že bych to nedělal. No, já budu mít příspěvek, který bude asi spíš víc obrazový než mluvení. Každopádně bude dělat asi zhruba na dvě části. Jedno bude věnováno náměstí, což bude takový obrazový průlet vlastně časoprostorem toho náměstí, a druhý bude věnován Krecku, co to bylo, jak to dopadlo, a potom vlastně jak vznikl ten prior, který tam dneska vidíme a máme ho všichni rád. Tak, dál. No, pardon. Náměstí už odpredávna tenhle obrázek 1848 vnímali jako velké. Myslím, že těch lidí tam navali přece trochu víc, než by se jich tam vešlo, ale každopádně to vnímání toho měřítka, že je to prostě obrovské náměstí, o to člověku platí. No. Před rokem 1900 o památkářích si všichni architekti myslí, že si chceme vracet prostě do roku 1880, že bychom všechno chtěli mít tak, jako to bylo, prostě hrozně dávno. Já si to vůbec nemyslím, jsem památkář. Akorát, pokud namýšlíme něco v současnosti, tak bychom měli být obeznámeni. Měli bychom znát ty souvislosti, měli bychom vědět, z čeho přemýšlet o tom, do čeho vstupujeme, jakým způsobem o tom přemýšlet nebo nepřemýšlet, znát to, jak to vypadalo, být schopen se v tom dobře orientovat, a jak říká Ondřej Ševců, vlastně pokud tu architekturu do takového prostředí namýšlíme, tak by se měla chovat jako takový dobře vychovaný host. Což je asi problematický, nechci to úplně víc jako konkretizovat, ono to může dopadnout tak jako ten prior možná taky, ale je třeba si uvědomit, že vlastně to je svým způsobem architektonicky elitní prostředí a je třeba vlastně přistupovat k němu nějakým způsobem s pokorou. To neznamená, že by nemohla vzniknout výrazná současná architektura. Na těch obrázkách tohle už jsme tady měli vlastně. Tady myslím, že je velice zřejmé, že to měřítko je značně přestřelený u těch domů, protože nic takového takhle vysokého tam není. Vypadá to spíš jako taková politická vlastně prezentace té doby. Objekty vznikly krátce před první světovou válkou. Z hlediska těch památkářů je třeba se, nebo nejen z hlediska památkářů, ale při namýšlení toho náměstí, ať už jakýmkoliv způsobem je třeba se věnovat fasádám, jak vypadaly, proto ty staré obrázky můžeme asi volně pokračovat. Fasádám, povrchům, dlažbě, vlastně mobiliáři, jakým způsobem se mění nebo ne, poměrně zásadní změna je teda vnitý linky v roce 1909, která se ho přináší, že ten vlastně technologický aparátek, ty kandelábry a tak dál. Takže na to se vlastně dostává, zatímco v tom 19. století bylo víceméně prázdný to náměstí, nikomu tam nebylo, všechno bylo víceméně efemérní a pořád se to jako přesouvalo, tak v téhle době tam začíná vznikat něco stálého, vlastně dostala se tam zastávka a on se to později zjistě rozšiřuje. Ještě, co určitě sledujeme, to jsou vlastně různé provozy. A to, jak provozy vlastně takový jako je tramvaj, tak provozy jednotlivých krámů. Vlastně to, jakým způsobem funguje parter. Ten parter se v čase hodně významně proměňuje. A jsou tam reklamy. Tohle všechno tomu dává takovou poměrně zajímavou dynamiku vztah Němci a Češi, který se poměrně jako významně polarizuje od konce 19. století, zvláště pak v té meziválečné době, kde vlastně tím, že
Jihlava, vzniká velká Jihlava, pojímá do sebe okolní obce, tak se vlastně přelévá ta dominance těch Čechů nad těmi Němci, ale pořád je zcela jednoznačný, že vlastně tím tou elitou jsou nadále ty Němci. To potom, když ještě poskočíme, má docela zajímavou souvislost za války, kdy vlastně ta německá menšina, která se teda stala tou menšinou, zase má jednoznačnou podporu. Takže za války v Jihlavě to asi až tak šťastný období pro Čechy nebylo. Každopádně ten dům, co stojí uprostřed, nemá sice nic společného s náměstím, byť vzniká na té ose, kterou jsme měli popsat vlastně Matky Boží, radnice, tak tohle vzniká vlastně přes to údolí toho Hojlosu. Je to nacistická stavba postavená vlastně v roce 1941 dostavěná. Ze začátku to fungovalo jako studentský obydlí, potom vlastně jako škola Adolfa Hitlera. Což je poměrně zajímavý, to potvrzuje to výsadní místo té Jihlavy v té době, v tom protektorátu, s tím, že tam měli být školeni vlastně budoucí, nechci říct úplně gubernátoři, ale správci těch zajatých území. Takže a ty vznikly mimo říši vlastně jenom dvě. Takže to je docela zajímavý zprávu osvobození, kdo po druhé světové válce vlastně na místo tramvaje začíná jezdit trolejbus, je poměrně masivní odsun těch Němců. Vlastně před válkou v roce 30 bylo 36 tisíc obyvatel v Jihlavě, po válce toho počtu bylo dosaženo v roce 1960 zpátky. Takže došlo poměrně hodně lidí, zaznělo tady ten vztah k tomu městu byl trochu problematický a ne všechna ta řešení byla, řekl bych, dobře promyšlená. Každopádně náměstí se stává dopravním uzlem. Vidíme tam už plno aut, byť stále ještě poměrně neorganizované, že tam hodně těch autobusů, vznikají čerpací stanice, další zastávky, další mobiliář. Samozřejmě v souvislosti s budováním zářných zítřků se jako dostává i taková ta výzdoba, třeba v roce 1957, dáme oslavy 1. máje, což je vlastně taky součástí toho náměstí, tohle všechno. Nebo se to mění, předtím tam fungovaly samozřejmě taky různé původy a ty jde dál. Podstatou změny toho náměstí je vlastně změna fungování té dopravní tepny. Zatímco předtím byla úplně jednoznačně severojižní, byla vlastně v tý, na té straně, máme ten kresl uprostřed, který vymezuje teda tu pravou, užší stranu a levou, tak v té levé straně byla vlastně ta vertikála, která tam byla teda už je zachycená na mapě třeba do roku 1835, což je taková přirozená, ale je to dokonce přirozeně vysplánovaný, tak se ta ulice dostává doprava, tím se vlastně uklidňuje teda ta zóna vlevo, jinak funguje i ta osa toho morového sloupu a těch dvou kašen, situace se prostě mění. Je to poměrně zásadní zásah, dochází k předláždění vlastně dlažby, která tam byla ještě v 19. století, a všechno tohle jde ruku v ruce s tím, že to je, ona to není úplně městská památková rezervace, ale je to něco jako městská památková rezervace. V roce 1958 proto vzniká asanační plán, který počítá jak s bouráním, tak s úpravou revitalizací celého města starého, s tím, že ten je později ještě upravován. Každopádně tohle je teda dílčí část toho asanačního plánu. Můžeme dát, to je výměna té lehty. Jako památkáři určitě máme rádi pojem střešní krajina a je třeba si uvědomit, že vlastně náměstí je velice dobře vidět z věže kostel svatého Jakuba, tamhle i věže, jak je vpravo vlastně od svatého Ignáce, z radnice a tak dále. Prostě třeba i o náměstí uvažovat po něčem, co je vidět z výšky. Později v těch 60. letech vznikají ta parkoviště, takže potvrzená vlastně tady to vyosení nebo to uhnutí té cesty. Vzniká tam ta klidová zóna s takovými těmi rozpačitými trávničky, přibývá zeleně. Vlastně i ta zeleně je poměrně podstatná, zase vlastně v tomhle časozběru nebo v těch fotkách, co tady máme, docela hezky vidět, tak roste. A jak funguje nebo nefunguje. Mobiliář z té doby. No a potom v roce 1983, kdy vlastně dostavěn prior,
jak se ta prezentace města poměrně se jiným způsobem mění, zatímco nejdřív, což je třeba ta hlavní pohlednice uprostřed, tak tam se snaží o skloubení takových socialistických výdobytků a toho starého, zatímco ta pohlednice dole a pohlednice celkem všechny následující poměrně krátce už v těch 80. letech se vlastně za prior stýdí. A je až neuvěřitelný, jak dobře se daří to náměstí fotit bez toho prioru, když je tak obrovský. Takže můžeme dál. No a teď to podstatný, kde bude asi trochu víc mluvit, tak to je vlastně co je to ten špalíček, kresl, jestli je to z Rakouska přesný výraz, nebo co to je, možná to znamená něco jako ohryzek, jabřinec, něco takového, co je uprostřed toho města. Vlastně, že je to ze 14. století, já jsem se učil, že je to ze 13. století, ale nemám na to konkrétnější názor. Mohlo to fungovat vlastně jako kupecký dům v souvislosti s právou skladu města, kde to fungovalo vlastně tak, že ty lidi přicházeli a ty kupci přicházeli a měli povinnost vyskladnit to svoje zboží, nabídnout ho a pak zase teprve mohli odjet. Tohle to vlastně přestává fungovat, protože se to přináší do Havlíčkova a Brodu, tahle to právo, takže už v průběhu toho 14. století dochází pravdě rozprodání tohohle, jsou objekty, které vzniká uprostřed toho náměstí. Jsme schopni poměrně dobře, nebo na základě toho, co jsme ještě v těch 70. letech na místě měli, jsme poměrně dobře schopni říci, že tam fungovalo až 12 objektů. V době, kdy to bourali, tam bylo 8. Stejně jako vlastně velká část města docházelo k tomu, že toho středověkého nadzemí ve městě zase tolik není, možná obvodový zdí, ale naprosto stěžejní část je z té poloviny, spíš ať už první části nebo druhé části 16. století, jsou teda ty nadzemní ty, to platí vlastně i pro ten kreco. Později byly ty objekty koncem 18. a 19. století nastaveny na další patro. To bylo celkem plošný, to fungovalo jako najednou. V rámci toho kreslu se nám zachovaly tři památkově chráněné objekty, které byly, jeden byl vlastně ještě pozdě středověkého původu a ty další dva byly spíše renesanční. Pokud bychom chtěli dohledat tu podobu, jak historie jako vypadala, tak třeba ten obrázek z roku 1647 tý Bezlosti, to jsme tehdy několikrát, takže vlastně to průčelí o třech domech, nicméně třeba tohleto všechno vnímat s takovým trošku jako nadhledem, tuhletu historickou informaci. Upřikrýl ten obrázek vpravo, zase naopak se snaží víc historizovat, prokazatelně víme, že v tom roce 1720 už to náměstí vypadalo trochu jiné. Takže můžeme dál. Jsme schopni to dohledat podle celé řady plánů. Vlastně od toho začátku 19. století toho máme poměrně hodně. Takže tu parcelaci jsme schopni poměrně jako konkrétně dohledat. Součástí vlastně té ochrany v rámci toho městí, v rámci té městské památkové rezervace je právě ochrana té středověké parcelace. Nebo středověké parcelace, té dochované parcelace. Opět tačí perspektiva, myslím, že tam je úplně zřejmý, že ten kresel není nic pravidelného, je to relativně rostlá struktura, není to ani rovnoběžný zhranou toho náměstí, reaguje to jednoznačně na svah nějaký, nebo podporuje to dojem toho svahu a vlastně na těch obou stranách, které vidíme průčelí tady i tam, to jsou vlastně ty nejstarší objekty, které se tam v té době ještě zachovaly. Jinak teda ještě snad mě asi vlastně u toho náměstí je poměrně podstatný uvědomit si, že máme horní část náměstí a spodní část náměstí, přičemž ta horní část, což je ta toho prostora svatého Ignáce, tak to je část, která je rovnější a byla v minulosti spíš pro takový ty parády a pro takový ty reprezentativní účely využívaná, zatímco ta spodní část je spíš ta Bčková, která slouží spíš pro takový ten provoz, pro ty trhy, to soustředění takových těch méně prezentativních účelů. Demolice kreslu má třeba bohatou historii, často to bylo zase politicky motivovaný, jako po první světové válce, po druhé světové válce. Vrací se to ta úvaha. Rozhodující v té věci demolice byl vypracovaný asanační plán, který navazoval na ten, který jsem zmínil z toho roku 1958, který má ne, že by to měl úplně na svědomí, ale má to na svědomí také je vlastně to vybourání toho prostoru za tou snahou, který jsme viděli a vůbec asanaci celé řady objektů ve městě. Ty vlastně v rámci toho asanačního plánu byly zanesený v rámci kreslu vlastně
měl zůstat jen jeden objekt. Nejhodnotnější z těch památkově chráněných objektů. Takže to je velmi podstatná věc, která vedla k tomu, že se, tak, že se o to někdo odpíchl a dotáhl to až k výsledku ještě zpátky. Vytýření bytů od roku 67 dostávali pravidelně obyvatelé těch objektů, protože ten kresl fungoval víceméně už jako bytový dům, pár krámy dole, tak dostávali informace o tom, že měli vyklízet, stále se to prodlužovalo, protože prostě se nikdo nebyl tak úplně schopen dohodnout na tom, co tam vlastně bude nebo nebude. Podstatný je, že vlastně argument, že ty objekty nejsou v dobrém stavu, je postaven tak trošku jako účelově, poněvadž v dobrém stavu nejsou, protože se o ně už vlastně od podválečného období celkem nikdo nestaral. Fyzická demolice proběhla, myslím, spíš nakonec na dvakrát, ne na třikrát, v roce 74 a v roce 75. Dále. Tohle dopis vlastně v té době je to architekt, která měl na svědomí jeden ten dům, co jsme viděli na tom náměstí, takovou neúplně pěknou přestavbu. Je to poměrně výběrný dopis o tom, jak se domluvají, že by bylo fajn ten kresl tvořit, ale že nemůžou, protože po válce nemůžou investovat do něčeho, co ještě nebylo zničené válkou. Takže už to v roce 46 se konkretizuje ten názor na to, že by to tam nemělo být. To je blížší popis toho asanačního plánu. Asanační plán je, byť má možná na svědomí demolice, tak je to velice dobře obhájený projekt, který je založený na poměrně rozsáhlé průzkumné činnosti. V rámci toho proběhla velice dobrá dokumentace toho města, vlastně průzkumy geologický, hydrologický, kompletně celého podzemí, jaký vstavuje podzemí, vlastně tam máme zachycený k tomu roku 67, kdy to vyšlo, vlastně podzemí předtím, než ho zalili betonem, nebo než ho teda tak zásadně armovali, jako ho vidíme dneska. V rámci toho taky vzniknul takový dílčí stavěnický průzkum, takže jsme schopni víceméně k každému domu v tom městě něco povědět, jak byl starý, nebyl starý, tam bylo. No a území teda toho kreslu popisuje jako území hodné pro rozvinutí nové výstavby větších celků. V rámci teda potom toho popisu je tam toho i víc, ale jde o to, že ten fixuje tu představu toho, že by se s tím mělo něco dělat, protože je to strategické území pro výstavbu něčeho nového. No. Tady máme vlastně před demolicí zaměření toho kreslu, nahoře sklepy, tohle potom první patra, tam je vidět velice pěkně, to jsou ty průčelní objekty, ten nahoře to je ten směrem dolů, směrem na jich, tam vidíme pěkně i to podzemí. Není to výjimkou, že by ty podzemí byly takhle bohaté. To jsou ty tři památkově chráněné objekty, které vlastně v průběhu těch 70. let, nebo vlastně ta debata se vedla od roku 66 zhruba, asi tak do roku 74 na začátku vlastně byly ty dva vpravo strženy i s těmi ostatními v rámci toho kreslu a ten jeden vlevo zůstal ještě další rok stát, ale protože stál izolovaně, a tak velice rychle chátral a vlastně rok poté ho strhli taky. Ty okolnosti vlastně nějakým způsobem se bavili památkáři se zástupci investora Prioru, protože to už šlo ruku v ruce s přípravou vlastně toho projektu na ten Prior. Je to poměrně úsměvný, obávám se, že by to dneska nebylo o moc jiný. Vlastně nechali se nakonec památkáři uklákolit tím, že ten projekt byl natolik dobrý, že nahradí tu vpětu tohodle, akorát, že v momentě, kdy se na tom domluvili, tak stavbu strhli a investor vyměl projekt. Takže z toho nic moc jako nebylo, z téhleté dohody, můžeme dál. Tohle tak jako ilustruje tenhle ten citát, vlastně, jak to město vnímalo jako naprosto zásadní problém, vlastně jako projít přes ty památkáře, což určitě problém. Že vlastně těch jednání a těch komisí byla veliká řada i vlastně ze strany toho projektování toho Prioru se ty projektanti měnili. Ale takhle to z té širší perspektivy, já jsem to pročítal, připomínám to taky detektivní příběh, když víme, co se nakonec stalo, tak těch komisí bylo opravdu strašně moc a investor byl poměrně laxní, věděl, že mu to prostě dřív nebo později projde a ty památkáři se celku snažili, aby to jako bylo fakt dobrý a ono to pořád bylo horší a horší. Takže takhle vlastně vypadala potom ta demolice, příprava, tady zůstal vlastně jeden ten nádherný objekt, tady s příslovečnou hrdostí, potom jsme to zbourali,
se prezentovali a takhle vypadala ta velká jáma. Tam ještě letou ty chodby v tom vlastně, který jsme tam viděli na tom obrazu. Můžeme dál. Tady jenom tak si uvědomit vlastně, jak ta hmota fungovala a jak fungovala, když tam nebyla, že se vlastně otevřela úplně nová perspektiva, ale je to vlastně situace, která tam od toho středověku víceméně nebyla. Objekty tímto způsobem vidět nebyly a na tomhle obrázku si pak taky je možný zpětně promítnout, že vlastně hmota toho periodu, který tam stojí, není taková jako toho kreslu. Vlastně objemnější, když ten period je nám blíž. A vlastně i to měřítko. Myslím, že na tomhle pohledu to je docela hezký. Můžeme dál. Prior, vlastně ta iniciativa, jak jsem říkal, je datována zhruba k roku 1966, kdy vlastně obchodní doby Bratislava začaly vyjednávat o tom, jakým způsobem tam něco postavit nebo ne. Potom mají značnou oporu v tom hotovém regulačním plánu, který vyšel v roce 67. V roce 67 proběhla jedna z památkáři se snažili o to, aby vznikla soutěž na ten objekt, s tím, že více, takhle, někteří byli opatrní a říkali, že se nic moc udělat nedá, někteří říkali, ano, bude soutěž, udělejme pořádnou soutěž. Nakonec to dopadlo tak, že žádná pořádná veřejná otevřená soutěž nebyla, která ještě v té době byla relativně i standardem. Tak soutěž vlastně proběhla akorát v rámci státního projektového ústavu obchodu pod vedením Jaromíra Sirotka, s tím, že v první fázi v roce 67 byly 4 návrhy, v roce 68 potom návrhů 8. Já jsem je bohužel ještě neviděl, oni nikde víceméně nejsou a archív tohohle projektového ústavu víceméně spozel. Takže to je takový náročnější, každopádně vítězem i podle vlastních slov, i podle publikace, i podle vlastně zápisů, které se uchovaly u nás třeba na památkovém ústavu, vyhrála ta Ružena Žrtová, která si s různými peripetiemi dokázala u toho svého projektu stát až do roku 1974 do začátku, kdy pak byla vyměněna promptně, jakmile byly objekty zbourány. Ona víceméně, myslím, přestala i fungovat v rámci toho projektového ústavu, oni nevím, jestli odešla nebo jeho, protože nevím. Každopádně od toho roku 68 do roku 75 probíhá relativně konkrétní vyjednávání s tím, že vlastně ty památkáři víceméně ztrácejí tu svoji pozici, a čím hlouběji do těch 70. let, tím méně někdo poslouchá. Byť jako ty požadavky jsou, myslím, poměrně konkrétní, nebo takhle, poměrně konkrétní. V roce 73 se Aleš Ušáhlík nechal vlastně manévrovat do toho, že napsal víceméně manuál toho, jak by ta stavba měla vypadat. To se domnívám, že by památkář tak úplně dělat neměl, že by to mělo být věcí vlastně toho kreativního architekta, měl by to fungovat v kooperaci. Myslím, že se mu to potom dost vrátilo tohleto ze strany toho posledního projektanta. A trošku nešťastně. V roce 75 už se projektují má z něj statek, který vlastně to potáhl do té realizace. Nicméně i v tom roce 78, třeba když se začíná stavit, bylo vydáno takhle. V roce 7, to ještě vlastně řeknu asi potom. Stavba byla dokončena v roce 1983. Priory byly stavěny vlastně po celém Československu, jedny z nejstarších, jako třeba tady Košický, případně i Bratislavský, vlastně to byla ta, to bylo to domácí prostředí toho Prioru, pravo Olomoucký, dole Prostějovský, který teda jsou vznikly vlastně v té historické zástavbě. Slovensku jsou další takový dál. Ružena Žrtová, její návrh byl taky asi 10x přepracovávaný. Poměrně zásadní bylo, že investor nejdřív přišel s tím, že mu stačilo 3000 metrů čtverečních prodejní plochy, na konci to bylo 5000 metrů čtverečních prodejní plochy, což by myslím dneska mohlo být jen úplně to samé. Tak vlastně ta kapacita a nakonec i vlastně ta technologie té výstavy byla velmi určující a velmi negativně ovlivnila potom ten výstavek na konci. Každopádně její návrhy se pořád snažil být poměrně kontextuální, zachovávali ty tři památkové objekty, teda tyhle ty první, ty další už taky, ne, ty už jenom ten jeden, ale snažila se podržet tu hmotu toho kreslu, členit ho a vlastně to gro, ty kapacity nasadit do téhle tý terasy, která by samozřejmě byla taky velmi problematická, ale v rámci těch úvah nebo v rámci toho, co tam vzniklo, se domnívám, že by tohle byla aspoň soudobá architektura. Pozice té památkové péče, no,
Do jaké míry konkrétně říkat, co bychom chtěli nebo nechtěli? Jak jsem říkal, si myslím, že ne, ale třeba takové obecné formulace jako výškově je vhodné volit 3 nadzemní podlaží, přičemž hmota musí reagovat jak na sklon náměstí, tak na významné historické prostředí Hlavského náměstí. Je to velmi obecné, ale myslím, že to i dneska dává smysl, a kdybychom si něco takového přáli na tom místě, bychom nakonec psali asi něco podobného. No. V roce 77 vlastně se dochoval stanovisko k mávké péče, které už je poměrně zoufalé. A vlastně je překvapený, že jim zase vyměnili projektanta. Proč jim ho vyměnili, když už se předchozím domluvili a to už byl druhý v řadě. Zase se navýšila kapacita, která se tak ještě jednou navýšila trochu. A závěrem vlastně toho dopisu, teď nevím, jestli to píše krajský památkáč nebo krajský památkáč jihomoravský, ale stanoviště je uvažován typ obchodního domu nevhodné. Hlavně se po té dvou dáme stavěným kolem. Protože konzum táhne, táhnou mi určitě i dneska, což ve hlavě máme o kousíček dál zhruba podobný problém. Dál. Výstava probíhá takhle, ten železobetonový skelet, nebo má nějaký typový označení, já si nepamatuju jaký. Je to každopádně více nějaká normovaná struktura, která velice konkrétně přetučuje, jak to může a nemůže vypadat v rámci toho prioru nebo výstavby podobných objektů. To snad bylo normované v roce 77, myslím, tento postup. Akorát prostě do toho historického centra. No, můžeme dál. No a že vlastně představy byly veliké, ilustruje tenhle citát. Dominantní budova na náměstí bude svým významem a společenským posláním symbolizovat průjezdní město mezinárodní turistiky a centrum Vysočiny. Je tomu tak na západě i samotné Moskvě. Já jsem v Moskvě teda takovýhle barák našel, na západě jich teda taky tak moc není, takže jako, a tohle byl rozhořčený občan, pokud se nepletu, který tohle nechal teda otisknout v Jiskře Výhlavský novina, a jako vůle byla veliká, tak, můžeme dát. No a takhle to dopadlo. V roce 1984 tohle to vzniklo. Vlastně ještě abych jenom do toho, co se tím mědi týče, to byl taky veliký problém. To bylo asi poslední společný jako shodný ujednání vlastně toho projektanta, který to od začátku chtěl, a památkářů, že to by opravdu mělo být. A to si vynutili teprve v roce 81, takže i v průběhu té výstavby vlastně docházelo takovým jako velice živelným změnám, který asi nikdo tak dokonale jako neovlivnul. No, tady je vidět, že ta hmota je prostě jiná, je to hlubší, je to i trošku jinak dlouhý a především se prostě manifestuje ta technologie. Ta technologie je prostě zásadně odlišná a byl by asi velký frér, který by tuhle technologii dokázal jako přizpůsobit tomu městu. Což vlastně ty památkáři taky říkali, že za prvé technologie to bude přeturčovat, za další vlastně to využití, kapacity. Jsou to prostě všechno věci, které by platily i dneska. Můžeme dál? No a já tohle už je trošku takový spekulativní, tím jakoby to, co by mělo být alespoň částečně odborný, končí. A teď bych se jako vydal takový jako úvahy, že méně je někdy více. A vlastně o té stavě přemýšlel v této rovině, což jsou vlastně skulptury z Solevita ze 60. let, který pracoval vlastně s tou kostičkou, kterou teda obnažil až na tohle. Dneska to vypadá trošku jako takový grafický cvičení nějakým editoru, ale v té době to tak nebylo. Tak vlastně ta variabilita takového systému. Můžeme dál. Zároveň jako taková představa vysvětlých zahrad královny Semiramis v Babyloně, kde vlastně vzniká nějaká kooperace zeleného a s architekturou. Takže to je taková, to jsou takový inspirativní jako proudy, který mě tak nějak napadá, jak vlastně s tím objektem pracovat. Protože nejdřív jsem si myslel, že by stálo do toho odpálit někam strašně daleko. A teď se mně zdá, že vlastně potom, jak bytelná architektura to je a jak se k tomu vlastně investor v současnosti, můj investor, majitel staví, tak je to, tak by to, nevím. Prostě jsem tak nějak se stal kacířem a říkám si, že kdyby tam zůstal něco, se s tím dělalo, že by to bylo taky možné. Tohle je Le Corbusier, vlastně vysuté zahrady, kde on to pojímá, že vlastně do té architektury vsazuje to zelený. Tak to jsem taky posloučil tyhle představy. A potom taky radikální řezy, vlastně na Mata Clarky, od Clarka z roku 80. let, kdy on vlastně stavby určené k demolici nějakým způsobem prořezává, transformuje, deformuje. A to je taky taková myšlenka, která mi na ten period celkem se dělá. Dál.
No, aby to bylo takový jako trošku utopia, vize jako lepších zítřků, tak takováhle pěkná grafika, kterou jsem viděl v galerii v Londýně, která vlastně jako ukazuje, že něco by mohlo prostě v rámci těch pater žít takovým samostatným jako životem, vlastně téměř jako krajinou a vytvářet takový otevřený prostor komunitní. No a tak to je spíš takový, aby to skončilo optimisticky. A to je všechno. Tak, já bych tady jako navázala tady trošku zpátky na zem, trošku z praxe památkové péče, protože už bylo řečeno tady mnohé a já se nechci opakovat, tak několika teda věcí přeskočím. S dovolením teda budu sedět, jestli vám to nevadí, jak si to lépe ovládala. A co je důležité z památkové péče, tak datum rok 1982 v březnu bylo vlastně vyhlášena památková rezervace výnosem Ministerstva kultury v rozsahu, který v podstatě kopíruje původní opevnění. Předtím se ještě v roce 1950 objevila vlastně usnesení vlády, která vlastně vyhlásila několik městských památkových rezervací v městech. Několika mezi nimi bylo i město Jihlava jako plošnou péči a nicméně to nebylo samotné vyhlášení té rezervace. Už v té době potom fungovaly výjimečné stavby, vyhlášeny kulturní památky, objekty, samostatné objekty kulturními památkami byly. A jak už říkal kolega, to se teda dotýkalo, nebo takhle památkáři vstupovali do té diskuze, co s náměstím, třeba především tady u toho kreslu, kdy tam hájili to postavení tím, že by to třeba nemělo být zbouráno, vzhledem k tomu, že tam jsou tři památky. Jo. Ale nicméně jakoby plošné, nějaká plošná ochrana vlastně funguje až od toho roku 1982, která jako, tady jela vlastně už potom, co byl ten kresl zbourán. Potom v roce 1985 na to navazuje vyhlášení okresním národním výborem pásma, ochranného pásma městské památkové rezervace, které funguje to ochranné pásmo tak, aby se neničily pohledy na tu městskou památkovou rezervaci, takže se to hlavně týká ta ochrana v tom pásmu třeba nějakých výškových budov, aby tam nevznikaly. Pak tady mám pár vytažených popis té městské památkové rezervace, ale to v podstatě odpovídá tomu, co už tady bylo řečeno. Vlastně to je ten střed toho města, ten historický. Pak tady mám pár obrázků, které už jsme viděli. Vybrané momenty z historie, to potom k dispozici, potom ten materiál tady bude, ale důležitá věc, teď si uvědomuju, mapa té městské památkové rezervace, kterou mám tady vytaženou, protože jsem teda jinak do toho nedostala zatím. Tak, tohle je vlastně obrázek té městské památkové rezervace. Ty hranice souvisí, vlastně tady je původní dochovaný opevnění. A ta rezervace je o něco o trošinku větší. Na této straně, vlastně na té východní, je údolí s parkem Hajlos. Tam ta rezervace vlastně trošinku takhle zasahuje a vede vlastně takhle a obkličuje kolem dokola celý to původní historický náměstí. Tmavou barvou jsou vyznačeny přímo vyhlášené kulturní památky, objekty, které jsou kulturními památkami. A vlastně z té praxe se dost často potkáváme ať už s majiteli nemovitostí, nebo s novými majiteli, nebo projektanty, kteří jako laborují nad tím, co je památkou a co není památkou, a jako kde ještě ten památkář do toho, jak se říká, může mluvit a kde ne, ale v podstatě ta ochrana je celoplošná. Celoplošná vlastně na tu celou rezervaci, takže my se v podstatě v podobném režimu chováme i k těm objektům, které nejsou vyhlášenými kulturními památkami.
Setkáváme se třeba v centru Jihlavy s tím, že mnohdy domy, které jsou a hlavně tady kolem toho vlastně náměstí, které objímají to náměstí, tak jsou kulturními památkami, nicméně vlivem různých přestaveb a zejména teda za té komunistické éry vzniklo k takovým přestavbám těch objektů, že když tam přijdeme, tak zjišťujeme, že už toho tolik jako nemáme co chránit pomalu. Jo? Takže naopak vlastně některé domy, které jsou někdy v pozadí, některých postranních uličkách toho centra, tak mají pro nás vlastně historické památkové a kulturní hodnoty mnohem větší. Protože zůstaly jako trošinku v pozadí nějakých těch představek. Já bych ještě tady chtěla, abych to zbytečně neprotahovala, povědět vůbec nějaký jako nástin toho, jak ta památková péče vlastně nahlíží na tu ochranu a co by pro ní mělo být jakoby důležité. A vůbec těch pohyb vlastně v těch rezervacích, v těch městských památkových rezervacích. A ta historická města pro tu památkovou péči představují hodnoty, které jako určitě třeba respektovat, to jsou to hodnoty jako forma, která je definována půdorysem a parcelací. Jsou to vztahy mezi prostory městského interiéru, forma a vzhled specifických prvků města, vztahy k okolnímu prostředí a významové proměny města během jeho historie. To by vlastně ta památková péče na tohle měla neustále jako pamatovat a vlastně každý památkář by s tím měl fungovat. A když přicházejí vlastně žadatelé nebo majitelé s žádostí, protože to je dáno legislativou památkovým zákonem, že každý prostě v té rezervaci jako téměř k jakýmkoliv úpravám by si měl vyžádat stanovisko památkové péče, tak je potřeba, aby každý ten zásah byl prováděn metodicky s respektováním specifických problémů místa, protože každé to místo se skládá z více částí různého stáří, historie, funkčního zaměření a většina těch částí je svébytná, ale dohromady vlastně tvoří ten jednotný celek té památkové rezervace, je to takový jednotný organismus. A ta památková péče sleduje kvality těch historických struktur, kompoziční schémata, hmotný a výškový skladby zasazený v celkovém rámci města, tu osobost, dynamické kompozice, a který jako vlastně ty sídla vytvářející jako celkový obraz města v krajině. A je jako nutné mít na zřeteli, že ten památkový fond je také souborem objektů původní specifické funkce a to optimální využití musí této náplně jako, nebo by se mělo přiblížit a nebo by se měla volit taková forma náplně, která vlastně nepoškodí tu památkovou podstatu objektu, což je dáno vlastně i památkovým zákonem. Je to jako takový ideál, já vím, že nebo z té praxe je to trošku jinak, ale takhle by to tak nějak mělo fungovat. A vlastně je to proto, aby ještě ten, vlastně to, co nám zůstalo, ten odkaz těch věků, aby jako dál fungoval a, byl, jako, a dál se jako trvale se uchovával. Pro nás je důležitá taky právě jdeme do té minulosti, zjišťujeme, jak fungovalo to město, jak se vyvinulo, jako mělo rozložené parcely, jak je potřeba i při té nové zástavbě mít na mysl ty měřítka, která třeba je nutné, jako aby byla charakteristická, jako nebo byla v té dané lokalitě, aby odpovídala ty nové budovy, aby odpovídala ta daná lokalitě svým měřítkem. A ještě mám tady jen takové jako obecné zásady památkové péče v městské památkové rezervaci a ještě bych vám chtěla, jsem tady donesla na ukázku, to je zase z praxe, je to taková zajímavost, to jak by měl vypadat, nebo ukázka stavební historického průzkumu, je to přímo konkrétně od nás z Jihlavy, protože zase je důležitá jako při rekonstrukcích, úpravách vlastně toho plošně chráněného území a potažmo těch objektů a je pro nás jakoby důležitá znát o tom objektu a mělo by to být důležité i pro ty projektanty a pro ty majitele těch objektů znát tu historii a k tomu slouží stavebně historický průzkum, který vlastně mám taky
školsku. Jestli ho můžete prolistovat konkrétně, ale... A tady je taková ještě ukázka, kdo to nemá v ruce. Protože, takže pro nás je to důležité, takže se snažíme vyjednat s těmi majiteli, protože do dneška ne všechny objekty v té rezervaci nemají jako ten stavební historický průzkum, nemáme ho k dispozici, tak se snažíme vyjednat s těmi majiteli a funguje na to dotační program, protože to stojí nemalé peníze ho vypracovat, aby se prostě udělali tam, kde nejsou a my mohli jaksi poučeně prostě vždycky se snažíme v nějaký diskuzi s tím majitelem, s tím investorem dojít prostě k nějakým těm úpravám, které by měly jako odpovídat vlastně tomu historickému prostředí a spíš jako tomu těm domům, aby jim jakoby neubližovali, aby se to využilo s rozumem, jako ty domy, ty přestavby případně nějaký. Takže pro nás je jako důležitý mít tam stavebně historický průzkum a je taky velice důležitý mít skutečný zaměřený, opravdu skutečný stav toho objektu plus zasíťování okolí a uvedení těch sítí. V tom to je jako ideál, to je ideál, který je jako pro nás. Takže to je spíš jakoby pro vás, až někdy budete pracovat a vlastně investor si vás vezme, dávám zakázku, tak třeba v těch historických městech, které podléhají té památkové péči, že pro nás je opravdu důležité mít k tomu co nejvíc informací, aby jsme mohli potom s tím pracovat. A ještě poslední věc, kterou bych teda tady chtěla zmínit, jsou ty nějaké obecní zásady ty památkové péče v městských památkových rezervacích. Proč obecné? Ty konkrétní, jakoby od památkáře konkrétní návody, to už se toho dotkl kolega, jako ten památkář vám je přímo jako neřekne, jako ano, sedí se potom nad konkrétním projektem, ale jako je to strašně složitý, protože každý dům je jiný, každý dům má jinou historii za sebou a každý jako ty hodnoty má někde jinde. A proto je jako docela dobrý tady mít nějaký popis důkladný jako obeznámení se s tím objektem. Tak k těm zásadám, já to tady teda přečtu, jsem vycházela teda z materiálu paní architekty Dany Novotný, která funguje leta na Národním památkovém ústavu v Brně, tady přímo. Je teda potřeba každou městskou část chápat a respektovat jako samostatný útvar se svébytnou prostorovou a hmotovou skladbou. Je třeba dodržet hierarchii městských prostor, náměstí, hlavní, vedlejší ulice, pěší uličky, průchody, plásky a tak dále. A jejich společenský význam uvést do souladu s využitím. Památková péče sleduje střešní konfigurace a ty ptačí pohledy. Dále ráda zachovává parcelaci i uvnitř bloků, aby zůstala zachována skladebnost. Demolice se ve vnitroblokové zástavě provádět dají, ale jen na základě vyhodnocení statického, hygienického a podobných věcí. Nerada vidí památková péče propojování domů funkčně do větších celků. Detailní úpravy prostorů, jako jsou fasády, partery, sochařská výzdoba, barevnost a osvětlení, musí zohlednit základní charakteristiku chráněného území, tedy prvky pro danou lokalitu, typické charaktery i architektonických sloh budov. Architektonické stvárnění novostavby je třeba podřizovat regulativům platícím kontinuálně pro danou část města. Technickou infrastrukturu řešit tak, aby vedení tras a jejich napojování nepoškodilo památkovou a estetickou hodnotu městského interiéru. Nové funkce a sítě musí být podřízeny specifičnosti historických měst, ne naopak. Je taky důležité, nebo klade ta památková péče důraz na materiálu a řemeslnou kontinuitu. Vychází z přírodní barevnosti a je třeba, to vlastně to je z praxe, jo, to tam dost často jakoby se na tom otáčíme při těch vyjádřeních. A památková péče by měla taky garantovat zachování kulturních hodnot chráněného celku a měla by dále zhodnocovat výtvarné a dokumentární funkce kulturních památek a jejich celku. Je to takové hodně obecné a jako ideální. No a to je asi všechno. Takže to by navázala kolegyňka.
nějaké poznámky. Potřeba bych je vidět, ale asi se to nepovede. Řeknu něco o současném stavu prioru a náměstí Jihlavského. Prior je v dnešní době pořád obchodním domem. To, jak se vztahuje k náměstí, tak jsou vlastně zejména dva hlavní vstupy. Tady je přední, vzadu je zadní a potom čtyři vstupy vedlejší, kterými se ale nedá vejít do celého toho objektu. Což vlastně na tu obrovskou hmotu a na tu dlouhou uliční linii je velmi, velmi málo. Potom jsou tam vlastně rampy, které už jsme viděli, a těmi se taky dá do objektu vstoupit, ale je to jenom pro zaměstnance nebo pro zásobování, jsou to vlastně vstupy do toho objektu pro veřejnost. Tady vidíme ten vstup přední, ten hlavní, který má poměrně nějaké kvality, je napojený velmi, velmi přímo na ten hlavní prostor náměstí, na tu plochu vlastně. Ten zadní je vlastně kvůli terénní změně zapuštěn, takže ten prostor tvoří takový zvláštní, podle mě vlastně taková výhra. Parter prioru prošel v posledním roce poměrně velkou úpravou. Byly tam vlastně doplněny obchody, které vypadají zhruba takové, mají vlastně tý rastrkovový, s úplně skleněnou. Působí to poměrně sterilně, protože ten prostor byl tak víc zabydlený, bylo tam víc věcí navíc, teď se to hodně vyčistilo, ale zatím vlastně to pořád působí sterilně. Do druhého patra se jedí eskalátorem, to je první eskalátor v Jihlavě, takže mnoho Jihlaváků k němu má poměrně velkou citovou vazbu, ale přesto ten eskalátor je vlastně utopený v tom parteru, takže není vidět. Když tam člověk vejde a nejsem Jihlavák, tak si asi nebudu úplně jistá, kudy mám jít, protože vlastně neuvidím ani schody, ani vlastně jediný se uvidím, tak je ta druhá cesta ven, takže možná tak jako uběhnout. Ve druhém patře je potom prodejna Prior, taková klasická smíšená látky, oblečení, obuv. Tak, ale je tam zachovaná poměrně hezká kamenná dlažba, která si myslím, že je charakteristická. A ty kamenné obklady jsou v tom objektu zopakovány ještě několikrát. A jsou tak kvalitní, si myslím, že v podobných stavbách v dnešní době už je nevidíme. Ve třetím patře je potom taková hodně, hodně zaplněná, protože to tam už ani ten prostor nemá možnost příliš vidět. Tohle je odvrácená strana prioru, na levé straně vidíme to celé podzemí. Je tam parkoviště, ale jenom asi pro 15 aut dnes tam parkují zaměstnanci prioru a není vlastně možné ho využít, aby vlastně suplovalo nějaké parkování na náměstí, které tam třeba nehodně zabírá místo, tak to je úplně nejde kvůli té malé kapacitě. Zároveň jsou tam sklady, které byly tu velikostí koncipované na ten prodej v době, kdy se prior stavěl, kdy se mnohem více skladovalo, aby měl ten obchod zásoby, než se to nedělá a ty sklady jsou vlastně nevyužité. V těch vyšších patrech, kromě těch obchodních ploch, jsou i plochy administrativní, které taky dnes nejsou z velké části využité. A to tady ukazuju proto tyhle obrázky, protože si myslím, že je v tom poměrně velký potenciál v té budově dnes je poměrně hodně nevyužitého prostoru. A aby třeba nějaká úprava byla ekonomická, tak my můžeme získat nějaký prostor navíc bez toho, abychom tu budovu zvětšovali. Naopak bychom ji mohli spíš i zmenšit a pořád bychom toho prostoru využitelného mohli mít víc, než se ho využívá dnes. Ta nejhezčí část asi na prioru je výhled jeho střechy. Je to vidíme vlastně na pole kolem Jihlavy, na celé to historické centrum i všechny pamětní hodnosti. Ta střecha i v těch návrzích, které vám budu ukazovat později, tak vždycky se jí zabývali vlastně architekti v tom smyslu, že by měla být nějak využitá, buď třeba pro kavárnu nebo pro nějaké umělecké ateliéry, protože ten pobyt nahoře je vlastně jedinečný zážitek. A teď k celku Masarykova náměstí, jak funguje dnes. Tady částečně vycházím z toho, co máme zažité jako Jihlaváci a částečně z průzkumu skupiny Antropictures, který probíhal teď na podzim a vlastně včera skončil. A máme ty výstupy. Náměstí má zhruba 3,5 hektaru.
je celé to centrum je obklopeno hradbami a do nich je vlastně v dnešní době šest prostupů. K tomu náměstí se potom dostaneme vlastně těmi cestami, které vedou u těch prostupů, ale zároveň se ten část, ty hradby jsou už zbourané úplně. Takže tam těch prostupů je i více. Vlastně vidíme, že ta vrchní část, ta severní, je výrazně více saturována těmi vstupy, než ta jižní. A odpovídá to i tomu, že i pohledově na horním náměstí se zdržuje mnohem víc lidí. Pokud se dějou kulturní akce, tak se dějí tam. Zatímco ta jižní část náměstí je využitá pro parkoviště a není to vlastně úplně místo pro setkávání. Na sakrální stavby, o kterých už jsme mluvili, dvě kašny a morový slou. A místa, která jsou vlastně zásadními cíly na náměstí, kam proudí velké množství lidí vlastně každý den. Je to pošta, radnice, obchodní interior, který pořád prostě láká spoustu lidí k nákupu. A potom je to nový obchodní centrum City Park, který můžeme vidět, který vlastně vznikl hnedka za hradbami jižně od náměstí. Po svém vzniku se tradovalo, a tady máme proto asi statistická data, abychom to podpořili, ale že jeho vznik vlastně umrtvil náměstí, protože si stáhl některé obchody, na náměstí se veškeré obchody zavíraly. Nějakou dobu byl pocit, že vlastně to náměstí trochu umírá kvůli tomu. Já bych ale zároveň chtěla vyzvědnout to, že když jsem mluvila o tom, že vlastně ta jižní část náměstí není tak dobře saturována těmi vstupy a tím, co by se tam dělo, tak tím, že tady vznikl City Park, tak je to jako, funguje jako jistý magnet, který přitahuje lidi vlastně i z té horní části náměstí, z celého toho centra dolů. A že vlastně by se dalo využít tím způsobem, nebo využít k tomu, jak to náměstí třeba oživit do budoucna. Aktivní parter, který je vlastně po celé délce náměstí. Na náměstí jsou stromořadí jednak při západní fasádě, při východní fasádě a potom velmi významné skupení stromů kolem morového sloupu. Tam je 8 lip, které tam jsou už přes 100 let a dnes dožívají. Víme, že je bude potřeba vykácet a je otázka, jak je vlastně do budoucna nahradit. Jestli na tom samém místě sázet něco podobného, nebo by měl morový sloup zůstat holý, tak jak jsme ho viděli vlastně na obrácích někdy předtím. Protože v tom stavu, jak je dneska, tak vlastně není vidět. Ale zároveň ten stůl, který ty lipy poskytují, je příjemné útočiště v letních měsících. Nejpoužívanější pěší koridory před náměstí, tady vlastně vidíme spojení tohle, ty Benešova ulice, nejvýznamnější obchodní třída i hlavy. A z ní potom vede vlastně přímá cesta do City Parku, nebo po té západní fasádě, kde je vlastně té západní hraně, kde je mnoho obchodů, případně k radnici, anebo v zastávkám MHD, ke kterým se za chvilku dostanu. Zároveň i ten průzkum odhalil místa, kde se lidé nejvíce setkávají. Je to vlastně na tom rozhraní u toho ústí Benešovy ulice, tam kde nejvíc lidí chodí, tam prostě do sebe narazí, že se to potkají. Kolem morového sloupu, kde je stín, je tam velmi příjemný výhled na město. Tím způsobem má člověk krytá záda, protože za ním je ten sloup, takže to přijímé místo. Potom kolem kaše, kde vlastně sejdeme se na horním náměstí, tak se sejdeme u horní kašny, takže je významný místo pro setkávání. A co mě třeba překvapilo, tak na základě toho výzkumu víme, že velmi významným místem pro setkávání je roh restaurace McDonald's, kde se zejména mladí lidé, ale nejenom mladí lidé setkávají velmi často. Náměstí pro mě je prostor, kam se chodím svým způsobem bavit a nějak tam trávím čas, ale pro některé skupiny obyvatel je to v podstatě životní prostor, kde tráví třeba dny i noci lidé bezdomova, kteří opravdu na náměstí jsou velmi často a združují se zejména kolem morového sloupu, kolem vlastně stromořadí, které je to parkoviště v jižní části, takže vlastně ve stínu a potom u vstupu do prodejny Albert, kde tam vlastně mohu profitovat nějakého kontaktu s kolem jdoucími, snad to si myslím, že. Dále potom na hradebním parkánu, to je taková zákoutí, kam se dá trošku schovat a v parku Gustava Mahlera. Doprava v centru, ulice Hradebů, která vede vlastně okolo hradeb, tak je
největší trpnou, tak teda probíhá přestup. Potom ústí ulice z Nevska do náměstí, ale náměstí není průjezdné pro osobní automobily. Tady vlastně v dolní části si musí zůstat tady a dále všemu užijet jenom MHD. MHD má 6 zastávek, na náměstí, což je poměrně neobvyklé, věřím, že pro turistů to může být poměrně motocí nebo pro kohokoliv, kdo není z Jihlavy, to množství zastávek. Ale zároveň tady jejich blízkost, kdykoliv člověk tam někde je, tak je to příjemné. A nebo se na náměstí dá přijet ze severní strany Křížovou ulicí, ale znovu se nedá vlastně projet skrz. Oběmi těmi příjezdy se dá přijet do parkoviště, buď do jižního nebo do severního, a případně se dá zaparkovat u té západní hrany náměstí, ale znovu se nedá projet. Tady vlastně v tomhle městě je neprůjezdné. Takže to náměstí nemůže sloužit pro osobní automobily jako transit, pro transitní dopravu. Dnes neslouží. Na náměstí se odehrávají jednak trhy, a to trhy jednak trvalé, které tam bývají od jara do podzimu, jsou vlastně na ploše u Prioru. A potom trhy sváteční, které se odehrávají v severní části. A tady vlastně jsou vidět takové stánky, jak to zhruba vypadá kolem Morového sloupu, na Vánoce a 8krát do roka jarno. Tady vlastně vidíme ty děje, které se na náměstí dnes odehrávají, některé si nejdou úplně naproti, a vlastně to ladění těch dějů a toho, jak probíhají ty pěší osy a doprava a parkování, všechny tyhle věci dohromady, tak tím vlastně se bude zabývat jak ta architektonická soutěž. Tak bychom byli rádi, abyste se tím zabývali i vy na fakultě architektury. Pro, nevím, jestli inspiraci, ale pro příklad toho, jak třeba probíhaly ty úpravy priorů někde jinde, tak tohle je úprava z Prostějova z roku 2013. Oproti tomu původnímu návrhu vlastně ubylo podloubí, ubyla ta terasa, ty glazovaný keramický obklad byl nahrazen velkoformátovými fasádními deskami tmavé barvy. A s tím způsobem, protože zmizela vlastně ty obklady, které mají poměrně malý rozměr, tak to vlastně v úrovni lidského oka ta stavba ztratila určitý detail, který by člověka upoutal, když jde okolo a mohl by na ně skočenou zrakem nebo ho nějak potěšit. Já bych nerada tu stavbu nějak hodnotila, já jsem tam nebyla, jenom mám někdy pocit, že při těch úpravách se nevystihne třeba úplně dobře ta kvalita toho původního objektu a nevyužije se třeba nějaký potenciál. Proto vlastně i ten proces, kterým my teďka procházíme s naším náměstím, tak je poměrně zdlouhavý a obsahuje mnoho diskuzí, abychom vlastně snažili vyhrat tyhle věci dřív, než třeba bude pozdět. Podobný příklad je z Olomouce, že to vlastně srovnatelná oprava, kde se zmizelo podloubí a tam už je nahrazení fasádních desek a sjednocení celého toho objektu vlastně do jedné formy, takže působí vlastně i hmotněji než tady, když byl ještě rozdělen na více částí vždycky. A potom příklad obchodního domu z Liberce. To je vlastně prior, který navrhovala Miroslav Masák s Karlem Hubáčkem a se školkou Sialu, a který byl demolován a na jeho místě bylo postaveno Fórum Liberec. Myslím si, že ta kvalita toho, co nahradilo to původní, je sporná, že někdy je třeba lepší právě tu původní stavbu, možná než bourat tu naši bourat. Jihlavským náměstím se zabývalo už několik studentů, protože je to takové velké téma. Jedním z těch projektů je diplomový projekt Davida Bekeho z Fakulty architektury z Prahy z roku 2008. Ten vlastně zboural hmotu prioru a místo ní na náměstí navrhl nízkopodlažní hmotu kavárny. Potom několik dalších menších hmot, kde mohlo být umístěno veřejné WC a občerstvení. Zároveň dopravu řešil jako okružní kolem náměstí a parkování řešil vjezdem vlastně do podzemí, aby využíval té složitosti toho náměstí. Dalším projektem, který pracoval už s tou hmotou prioru, kterou tam dnes máme, tak je projekt diplomová práce, možná nebyla diplomová práce, ale práce Jiřího Kotena z Technické univerzity ve Vídni z roku 2008. Ten
navrhoval do objektu umístit městskou knihovnu s informačním centrem, bary, kavárny a malé obchody, protože už to bylo v době, kdy byl postaven City Park na jihu a nechtěl vlastně dublovat velké obchodní centrum, takže tam navrhoval spíš nějaké menší lokální provozy. To odhalení té konstrukce mi přijde jako způsobem fascinující koncept a on zároveň to doplňoval tím, že do prostoru náměstí vytvořil ten objekt taková chapadla v podobě schodů a různých jako vidě a průhledu. Tam si myslím, že to může být problematický v té ploše náměstí v tom, jak je tom použitelná, ale nechci teď ten projekt hodnotit nějak detailně. Dalším projektem je projekt Barbory Frankové z fakulty architektury z ČVUT z roku 2013. Ta navrhovala demolici prioru a novou zástavbu pěti objekty, které vlastně připomínají původní podobu kreslu. Ty objekty jsou bytové, v přízemí jsou všechny propojené takovým tržištěm, které může fungovat jako tržiště, i galerie, nebo může fungovat pro festival. A jeden z těch objektů nebyl bytový, ale byl, to je vlastně ten bez oken, ale fungoval jako spojení střešní krajiny s tím podzemním světem. Vlastně to byla vyhlídková terasa nahoře pro návštěvníky a zároveň se mělo vejít do katakomb, do toho systému podzemí, vlastně do turistické lákadla. A posledním projektem je projekt Blanky Cahlové z fakulty stavební z Prahy v roku 2013. Ona navrhovala umístění krajské a vysokoškolské knihovny s galerií a malými prodejnami v přízemí. Taky zachovávala ten současný skelet, ale vlastně ho zahalovala do reflexního fasádního pláště, který odrážel to historické okolí. Ta stavba je oblá, aby lépe zapadla do toho náměstí, aby vlastně byla lépe obejitelná. Tohle rychlý exkurs do toho sociálně antropologického průzkumu, který teďka vyhlavě jsme ukončili. Je tady několik cílových skupin, které se po náměstí pohybují. V tom průzkumu jsou informace o tom, co by se vlastně na náměstí přáli, jak by se podle nich mělo do budoucna vyvíjet, jaké mají preference. Ten výzkum celý je o něco delší, ale pokud se budeme Jihlavským náměstím zabývat společně nadále, tak myslím, že bude určitě dost času studovat podrobněji. Tady jsou vybrány některé názory uživatelů, které jsou velmi, velmi různý. Někdo říká, že prior je obrovský, někdo mluví více o City Parku a o tom, co vlastně se vznikem City Parku stalo tomu centru města. A už se dostávám úplně na konec. Vlastně v tuhle chvíli neprobíhá revitalizace náměstí, ale probíhá nějaký postup, který k ní vede. My jsme relativně na začátku, máme dnes ten bod 2, sociálně antropologický průzkum. Zároveň se snažíme komunikovat s veřejností, na začátek příštího roku chystáme participativní setkání s veřejností. Ten bod 4 jsou studentské návrhy a proto vlastně jsme dnes tady, abychom nalákali studenty a pedagogy, aby se Jihlavskému náměstí věnovali v letním semestru 2017. Je to proto, že když se bavíme o náměstí a o prioru dnes, tak jsou to poměrně obecné věci. Ve chvíli, kdy máme vlastně v ruce ty návrhy studentské, tak je pro nás mnohem snaží vyjádřit naše přání nebo o tom diskutovat s veřejností, se kterou se lépe diskutuje nad nějakými konkrétními návrhy. Zároveň ale, jak jste viděli, tak už nějaké studentské návrhy k dispozici máme. Já se na to dívám tak, že mám pocit, že u těch návrhů chyběla vlastně zpětná vazba trochu od města a dostatek podkladů možná pro směrem ke studentům. A že vlastně, kdybychom měli příležitost se o tom víc bavit už v průběhu té práce, tak by třeba ten výsledek byl jiný a možná by třeba víc pomohlo v tom, jak se město má třeba nadále odvíjet. Takže to je vlastně to, co nabízíme teď, vlastně maximální podporu k tomu, aby ty návrhy nebyly realizovatelné, ale aby brali vlastně v potaz všechny ty kritéria, o kterých se tady i dneska bavíme a i dál se o nich bavit budeme. Na to navazují odborné analýzy těch jednotlivých témat, které na náměstí jsou, a všechno to vlastně zpět vedání architektonické soutěže. Pokud to bude dobře, tak ta soutěž by měla být vyhlášená příští podzim.
nebo podzim 2017. O těch výsledcích se potom budeme znovu bavit s veřejností, vybereme projektanta a ten práci dopracuje. To, co bychom rádi nabídli v fakultě architektury, je v rámci té spolupráce je úvodní návštěva, kdybychom si prohlídli stavbu nebo náměstí spolu se studenty, udělali přednášky o tom, jak vlastně náměstí funguje, jaké jsou ty specifika, digitální podklady samozřejmě. Chtěli bychom udělat v průběhu semestru workshop, jehož součástí by zase byly prezentace, případně konzultace místních odborníků, prohlídka priorů i těch nepřístupných částí, prohlídka toho podzemí vlastně, které taky je částečně nepřístupné veřejnosti, ale můžeme se tam určitě podívat. A na závěr bychom rádi práce studentů prezentovali veřejnosti, vlastně v té rozpracovanosti, v jaké zrovna v tu chvíli budou. Budeme dávat maximální zpětnou vazbu studentům i vlastně pedagogům škole. Rádi bychom se o tom tématu bavili, protože to má hlavně pomoc nám v podstatě v tuhle chvíli to se o něm bavit, ale samozřejmě i studentům. A na závěr uspořádáme prezentaci pro veřejnost a výstavu na náměstí, která bude prezentovat ty práce, které byly vytvořeny během semestru. Děkování za zdroje a s vám děkujeme a těšíme se, že se uvidíme v Jihlavě na jaře. A jestli se chcete na cokoliv zeptat, ať, tak jsem vám určitě k dispozici. Děkujeme, že jste si na nás našli čas i v takhle nabitém předvánočním období. My jsme si tu prezentaci dneska ráno zkoušeli, zjistili jsme, že by byla asi na 5 hodin. A tak jsme se snažili jí zkrátit a zkrátit a zkrátit, ale to zkracování bylo trochu nad naše síly. Takže děkuji moc, že jste z vás to zajímalo, Natalika, že jste se tím s námi. Pokud máte určitě nějaké otázky, tak klidně rovnou na nás, nebo nám přijďte. Kdokoliv. Určitě bych počítala do budoucna s tou možností, že je reálné, aby tam nebyl. Nemyslím si, a teď bych nerada mluvila za majitele, to je spíš můj pocit, nemyslím si, že současný majitel by chtěl to odbourat a třeba stavět v nějaké jiné podobě. To se nemyslím. Ale je to, město má obrovský zájem to místo nějak řešit, celé náměstí, ale v rámci něho i prior. A nemyslím si, že se rozhodneme dneska, nebo za měsíc, nebo za dva, že ho hnedka koupíme, ale věřím tomu, že pokud budeme mít koncepci již nezbytnou součástí a smysluplnou součástí, bude prior zbourat a nahradit, nebo ho nějak upravit tak dramaticky, že nebude možné ho používat během toho.
takže je možné k tomu směřovat do budoucna. Když ho koupíme třeba za 10 let a povede se to, tak je to pořád pro mě něco, kam můžeme, čemu můžeme mít. I když to nebude hned a... Tak. No, já jsem to zkušený do době, já jsem mě dokážeme říct, že ty jedinice na to asi momentálně odmíhají a asi je to, jak jsem přešel výšší, jako výšší, že to vás vůbec nezajímá. Ale to si nám to jsme našli, jako způsob, jak třeba tím jedná, jak je pro jedinice vzorčený výbor, jako většiný prodejní, že oni by s tím byli ochotní něco dělat, ale celkem upřímně, jak říká svých zástupců, že velké peníze do toho dát úplně nechtějí, nebo oni vlastně nechtějí ani nemůžete tak úplně ten projekt. Tady je teď možná zajímavá situace, kdy město by chtělo vlastně jako možná i vlastní prostředky nějaký dát do té projekce, nebo do té úvahy o toho objektu. A pak to třeba naservírovat, jestli on by to nebyl ochoten zpracovat. Že dát těch 300 milionů na odkud toho objektu je poměrně hodně. Takže já tak, jak oni mluví, tak oni mluví prostě zásadně z pozice ekonomie toho objektu. Jako úplně jednoznačně. Ale zase na druhou stranu je to nepání na to, aby prostě velkou část toho nechat nezůžit. Takže pokud by bylo nastavováno něco, co by stalo relativně málo peněz a dokázalo to vlastně ten objekt hodnotit, tak to by se jim asi líbilo. Ale to zase možná příliš málo si tohle slibovat toho, co prostě vlastně chybí jsme. Takže nějaký jednání jako probíhá, ale v tom majiteli ani ty zprávci se pořádně je to chvíli. Teda jestli ještě znovu můžu značím tak především, to je teď výzva směrem jako k vám jihlavským. Ono by možná opravdu, takhle, architekty si často stěžují, že nejlepší zadavatel je takový, který neví, co chce. Na který se by vlastně tlačil do pozice jakéhosi sociálního inženýra, že má vymyslet, jak se bude žít, ale se na nějaký tisícové, co tisícové, na nějaký milionové městě, jo, že třeba Dubaj. A musí to řešit, jak to za ty magistráty, jak to politiky a tak dále. A on to nějak vyřeší, ale zkrátka to v drtivé většině případů tyto věci dopadnou špatně. Jak už lepo by si řešil, jak se má žít v Alžíru, tak to by se to špatně. Čili výzva, jak si z praxe směrem zadavatelů mě, kdyby třeba si vlastní magistrátu a s tím byl nějakou jako silnou výdělku, za kterou by byl ochoten jít a kvůli které by byl třeba ochoten i ten prior vykoupit a tu parcelu na něco poskytnout. Já nevím, jaká by ta ideální má být, jo, mohou by být kulturní centrum. Něco fakt, jako, co by stálo za to. Jo? A v tomto směru třeba vyslat i těm našim studentům signál, ano, Jihlava stojí o kulturní centrum Gustava Mahlera s koncertním sálem a tak dál. A bude to na náměstí, protože je to strašně významné, bude to významnější kulturní destinace mezi Prahou a Vídní, jo, vykoukneme vám to tady Praha. A prostě bude to tak. Když ti studenti prostě jako mají za to
i vymyslet, jestli tam bude prostě park pro bezdomovce, nebo kavárna, nebo bytový dům pro sociálně slabé, nebo sociálně silné, nebo obchodní dům, nebo co. To pak je fakt už taková fantazie, že nám zůstane dohoda krásných obrázků a může se stát, že jsou nakonec taky možný. Já s váma vlastně souhlasím, ale je to ten proces, je to to, co s tím teďka procházíme, nebo se snažíme projít. A i proto vlastně oslovujeme fakulty architektury, protože sami se jakoby vyjmenovávat všechny ty možnosti, snažit se jim dát vlastně v naší hlavě nějaký tvar, představovat si, co se stane s náměstím a s tím okolím, když tam bude tohle nebo tohle. Tak ta idea je taková, že nám vlastně ty studie od studentů i v tomhle tom pomůžou, že ve chvíli, kdy uvidíme ten návrh, i třeba vlastně průběžně, tak se můžeme bavit o těch aspektech, jaký to přinese. A prostě když tam uděláme obrovský diskoklub, tak s tím bude nějaký problém, ale zároveň nám to třeba přinese toho. A takových nápadů si myslím, že může být hodně moc. A myslím si, že ve chvíli, kdy budeme zadávat tu architektonickou soutěž, že bychom to představili, že bychom ji měli mít už prostě konkrétnější, i když třeba nemusí být úplně prostě přesně daný stavební program, ale prostě ta představa, ta idea toho města by měla být jasná, ta vize vlastně směrem od města. Ale je to vlastně to, co v tuhle chvíli hledáme a pravda je, že teď v tuhle chvíli to studentům dát neumíme a ani si myslím, že nechceme, že vlastně proto do toho jako jdeme. Kdybychom to uměli, tak můžeme hledat. Já, je to totiž tak, my máme 25 let v hlavě ležáka, o kterého se skoro nikdo nestará. A my doufáme v zázrak, jakože teďka ho rozhýbáme. A je teda takový, jak nemoc optimistický, ale třeba někdo přijde sničit. No. On to říkal, že pan náměstek. On je otevřený, jakoby, to už je velký úsměch, jakože chce něco s tím dělat. Jako určitě nebylo špatně, kdy třeba nám řekl, tak prostě vzděláme jenom to měděné opáštění a tam udělejte jiné opáštění. To už to je špatné. To akorát toho ležáka přikryjeme peřinu. Jo, ne, tak. Jasně. Jo, rozumím. Thank you.
jste moc hezky vzpomněl staroměstskou radnici, jo? Na to mě to napadlo, jo? To může být od, já nevím, velmi verné repliky toho kresu s tím narkýřky a jako cukrovlíky a po nějakého ala zahahadí nebo ten gerry na chylovským mácem jako ty tanzinkovou sklenění objekt. Ale tady bychom chtěli asi jako dospět nějaké té náplně. Tak dá se povídáme, je tam moc otazníků, až moc otazníků. Tak asi když jsme měli vás, tak tady vlastně je vlastně ten obchodák, tam my jsme nemáme. A máme tam vlastně ty tradiční partery, které jsme na ně jako obchody fungují. A tohle to by mohlo být, když vlastně ty patráta, protože možný vlastně otevřít celý jedno patro. Já se zase něčku vybrává, ale je to vlastně v rámci těch takhle, kdyby ten barák tam pověl. A teda jsem si jedná zpracuji ještě o tom baráku, protože tam je. Ale mělo by to být něco tu tak jako by vlastně z toho náměstí. V podstatě i ten kupecký bylo taky je to prostě jako by ten prostor tak nějak vlastně jako řekl, že to bylo prostě praktické. A jestli to je knihovna, nevím, ale v Olomouci a Prostějově ne, myslím. Myslím, že je to stejný majitel, jako je majitel priorů v Českých Budějovicích. A ještě další. Se nepletu, tak ne, ale myslím si to ještě. Ty, jsou ty a ještě nám řekl ten správce, je vlastně ten jihlavský prior díky tomu McDonaldu, co tam je, vydělává skoro nejvíc ze všech těch priorů, co on má. Takže on, pro něj je to zisk a nenutí ho nic, aby něco změnil. To je dobrý. A tak pomoct můžete, když město třeba dá volnou většinu přes tady náměstí. To se pak lidi může potkávat kdekoliv, jo. Každopádně to je to, který dělal ten McDonald's, takže to je největší firma, který je pokračovat. Já prostě za to jedinám, že McDonald's vždycky je ochotený, ale to svobodu si nedá. Takže nevím, jak ho prosperuje. Ale prosperuje, tak. Takže já to neumím oddělit, já myslím, že je to... Já myslím, že z pohledu urbanismu a z pohledu fungování toho města je ta funkce úplně neoddělitelná vlastně od té formy, no. Takže, a je třeba to jako obrovský výsadní postavení uprostřed náměstí. No, to je to tak, ale jako to studenti můžou řešit tuhle díly. Pro ně rodní těžké řešit funkce. Nejsou, jo, nemají to nastavit. Prostě to je jako můžou mít nápad, ale když to jako řešit a naplnit. Ale můžou řešit jakoby vlastně formálně ten no,
Já si tak ale myslím na druhou stranu, že by v tom objektu mohlo být to, co je v těch okolních domech, protože on ten objekt je, když se na něj podíváte jako na těch historických snímkách, tak on stývá s tou zadní řadou těch domů. A naopak, jo, on je jakoby jeden jakoby článek, který je vytažený z té řady. A když by tam bylo nahoře nějaký bydlení, nějaká občanka, dole obchody, jo, tak si myslím nějaký mix, třeba i lepší obchody by tam byly, už je to uprostřed toho domu, no, toho náměstí. Jo, třeba takhle. No, já si to myslím, že jsem si to taky myslela, že tohle je ta správná toho objektu. Ale jsou, jako se si teďka těma současný době všichni, jak se naplňují jiní, jako by komerční prostory na náměstí, že jo, je to opravdu líka, tak tam jsou prostě takový jako zvláštní obchody, pár zvláštních obchodů, jako tam málo kde, já třeba tam žiju a pak jsou tam banky, víceméně. Tak vlastně si nevedu představit, nebo vlastně potom pochybuju o tý návrhu, jestli vůbec se může najít něco, který to jako bude jít, jako tak, jo, když všude kolem těch prostor je hodně a měl by podobnou návrhu. Takže to je jako... No, nejdůležitý, že tam si to vidět, no, funguje, ono je nejhorší, že na tom náměstí vlastně největší zaměstnavatel je magistrát. Jo, to je vlastně nejvíc fungující jednotka na náměstí. Těma úředníka. No, ale těm okolím, protože tam to je jako největší. Je tady na to náměstí, tam ten tady právě. Takže, že tam je to... Já teda do sebe, jak já vlastně teď postávám nějaký jako širší úvahy vlastně o tom objektu, který tam stojí. Vlastně tyhle všechny, já to zase nechci, ale to zase zpátky, ale vlastně si myslím, že ten objekt, když jsem si myslel, že by to byl projekt smrti pro architekta, který by se to měl vědovat. A zdá se mi, že by to možná napadlo jako obrovská výzva. A že by to bylo realističtější a reálnější, což by bylo možné přijít za tím majitelem zúčastnit. A nebo si alespoň říct, že nespálíme třeba 200 nebo 300 milionů, ale spálíme jenom 100. Já se obávám, že v konečném výsledku to bude poměrně podstatné. A už vůbec to, že bychom dokázali té celé představovat, který to je tak, jak jsem vlastně tam napsal, že méně je více, že bychom byli schopni se stavby vybrat. Že prostě je to klasický uvažovat o něčem, že bychom něco nenastavili nebo nezvýšili kapacitu, nezlepšili izolační vlastnosti. A že bychom dokázali z něho něco vybrat, co by toliko nelíbí, že jo. Ale zároveň to tu architekturu třeba nějakou způsobem otevřelo pro ty lidi. Jo, a to naráží teda vlastně na tu strukturu, co jsem tam udělal pro práci, to bylo solidita. Nebo ty jeho sochy, kdy vlastně je to nějaký raster, vlastně i ta holka, která to dává do toho pláště představícího, tak vlastně taky ubírá bez toho, co potřebuje. A opak, já teda jsem jako jinak zásadně proti tomu opáčku otočit, protože to považuji za, jako, nebo z mého pohledu, a to mám ty stavby pováčky relativně rád, když se vlastně to jasně vždycky pomáhá, tak, ale oba ty priory v ovouci, tak prostě by si myslím, že jsme udělali prostě špatnou na předmluvovanou. A to, co na tom objektu bylo, a detailu bylo docela kvalitní, a to nemluvím o těch materiálů, že by násobně kvalitnější, co se použili dneska. Tak to teda hodně nekvalitní za to řešení, ale je to prostě ten standard. Ale to tady by asi nemůžu mít. Ale ostatně to je ty pomátkáři v těch 60. a 70. letech říkají, že je něco opravdu jedinečného. Pojďme si na to sednout, budeme to podání, ale padlo to tak. No, že právou moc za ten prior, to je prostě to je škoda, jo. Problém vnímavského prioru je taky v tom, že on není, řekl bych, hodnotný ani druhý.
rámci té 60. let. Je možné, jo, je možné tu hmotu zachovat a nějaký perforovat, ale já jsem teď viděl nějaké projekty, přijím toho Kledlingu, nebo nějaká malá německá historická místa, kde mají nějakou jako hodnotu v rezervaci a teď co se s tím jako dá všechno dělat a hledat, co se s tím dá dělat, jo, že tu konstrukci zachováte, ten, tím se vyhnete tu novým základům a všem těm stavebním nákladům. Ale otázka je, jestli chceme, jestli vůbec takový tvar, bych teda nějak razantně předměněný do nějaké kulturální nebo do nějaké kochny, jestli tam vůbec chceme. Jestli nakonec tady není opravdu větší vůle po nějakém tradicionalistickém řešení, že je domečku s více nebo méně dekorativními fasádami, se dlouhými střechami červenými, polifunkčními, tak jak jsou všechny ty kolem dokola. To je taky správné na to řešení. A rezignovat teda na tu strukturu, aby to toho věku, tak ještě dneska tam posazen. A to samozřejmě tady ty návrhy se takto můžou sejít, ale pak stejně nikdo mezi nimi bude muset vybírat a bude se muset bavit o tom, takové to klasické z 19. století, v jakém stylu ta stavba má být. A hodí to na vás, jo, protože ty architekti na to žádný názor nemají, respektive každý ho má jiný, tak se řekne tak, jak to rozhodnou památkáři. A vy budete říkat to, co jste říkal, tady my o tom vlastně nemáme rozhodovat. Budete mít pravdu, ale jako nic jiného vám asi nebude. No, já jsem ochoten se mohla, pokud je to v rámci soutěže, tak bych se považil za velmi šťastný. Když tady soutěž v rámci toho projektového ústavu proběhla tak, že památkáři řekli, že by tam mělo zůstat to, co tam bylo. Že jsme nepřesvědčili té první fázi. Proto byla vlastně ta druhá fáze, která byla o něco málo širší. Ale samozřejmě dvě soutěžních návrhů, které by ideálně měla komise posuzovat právě, což má rozhodně nejen z památkářů, ale třeba taky jednoho dvou památkářů. Tak by měl být ten závěr. Pak samozřejmě vyjde na nějaké papíry a vyjde na nějaké posuzování, ale myslím, že ten mod té výjimečné stavby i z památkáři vypadá lecost. A vlastně jako ty památkáři v těch 70. letech se snažili vlastně říct si dobrá, když tu uděláte hodně různě ten barák, tak mějte na automátní. Vrátil se, že to je umrát, to je fakt. Ale vlastně tohle jednání tam bylo dokonce, pak opravdu šli na to ministerstvo, nechali to odpomátit a jeden z těch úředníků se odvolal na to ministerství, jak už je to odpomátit. Takže ono to bylo asi poměrně jako zajímavé, ale v rámci toho, když bude volitá něco hodně dobrého, tak si myslím, že v tomhle případě, jestli to doma jsem tady, to má tu péči, kde je jako ten. Bude ten tvář, protože to bude vyvíjat, tak vlastně to považuji za to úplně nejkrámější. A tohle to tady jako jediný možný. Se nám rozumíhá publikum, takže já nechci za to spolupnosti, děkuji všem.